Ahoj, vítám vás u epického dílu s Danem Steigerwaldem. Bavíme se o Bitcoin maximalismu, Bitcoin versus shitcoiny, jestli Monero je shitcoin nebo ne. Bavíme se o anarchii, anarchokapitalismu, státu a odstátnění. Bavíme se o Danově zahrádce, je to prostě úplně skvělý díl, takže běžte se na něj mrknout. Sponzorem podcastu je Trezor, Trezor hardwareový peněženky, tady to je Trezor Model T, který sám používám už několik let, dotykový displej, Shamir backup, mrkněte se na trezor.io, kde se dozvíte všechno o hardwareových peněženkách. Dalším sponzorem podcastu je firma Brains, brains.com a Brains mají iniciativu Brains Publishing, kde vycházejí knížky jako tady Bitcoinový standard Seyfedina Amuse, který vyšel nedávno v češtině. Bitcoinový standard najdete na stránkách brains.com/i anebo taky v mém e-shopu stekuj.cz/shop. Kromě toho v mém shopu najdete trička s bitcoinovou tématikou, knížky, jako je Bitcoinový standard, odluka peněz od státu a spousta dalších. brains.com/i. Mrkněte se všechno ohledně těžby Bitcoinu. A třetím sponzorem podcastu je firma biomasíčko.cz, ekofarma Arnoutovice v severních Čechách, kde se spokojený kravičky pasou na pastvinách a nakonec z toho je krásný 3 týdny vyzrálý hovězí maso. Sám si ho kupuju už přes rok a je to to nejlepší maso, který znám. A pokud si nakoupíte v nějakém větším množství, dostanete i fešný ponožky biomasíčko.cz. Běžte na stránky biomasíčko.cz po zadání promokódu STEKUJ dostanete 10% slevu na váš první nákup. To je vše a jdeme na díl s Danem Steigerwaldem. Možná upozorním do začátku posluchače, ne, že, nebudem. Já to nemám rád, nevím proč vždycky. Nemáš to rád. Nechci to dělat, je to zkratka, kterou bych se nejradši vyhnul. Ale občas to prostě nejde jinak. Dobře, tak já to nějak asi začnu formálněji. Vítejte u dalšího, myslím si, že velice legendárního dílu s Danem Steigerwaldem. A Dan Steigerwald je můj dlouholetý kamarád, doufám, že můžu použít i ten termín. Určitě. A anarchokapitalista, programátor, zastánce odstátňování. Jo. A bitcoiner. Ano. A když já jsem byl shitcoiner, tak ty jsi byl takový moje černý svědomí, protože vždycky jsme se potkali a ty jako, tak co ještě jedeš ty shitcoiny? A vzpomínám na to, přemýšlel jsem o tom, když jsme se měli, jak dlouho se vlastně známe, jak to vlastně vznikalo a my jsme fakt jako zastihli, my jsme se poznali snad ještě dřív, než jsme začali jako se bavit o kryptoměnách. Ještě takže před bitcoinem si myslím. Ještě před bitcoinem měli jsme jako nějak, kvůli ekonomie nás spojila prostě nějaká a já jsem jako, že jo, taky dlouho nevěděl prostě, jestli jako bitcoiny, to všechno a co to ten bitcoin vlastně je, to se taky, to s nám, jako dneska to mají všichni na zlatém podnose, ale my jsme to prostě hledali, my jsme to jako úplně nevěděli, já jsem tu monetární hodnotu toho bitcoinu a vlastně ten napojení na tu ekonomii objevil třeba rok, dva potom, co jsem jako objevil bitcoin. Mm. My jsme furt hledali, kde je ten use case toho bitcoinu, ta killer app. Yep. Furt jsme chtěli nějakou killer app a pak nám teprve došlo, že ten monetární systém je ten, ta killer app. Hmm. A vím, že to byl, pak byl ten boom prostě těch altcoinů, ty jsi se z toho úplně ponořil. Já jsem to tak jako sledoval z povzdálých, furt jsem měl jako v to-do listu, musím si to přečíst, něco mi uniká, tak dále, takže potom to fakt nešlo už ignorovat, to byla záplava. A tam někdy jsem jako začal se vyhrazovat vůči vlastně jako altcoinům, bylo mi to podezřelý, začal jsem si klást otázky, začal jsem to víc zkoumat a zbytek historie. No a potom, když pak už jsme teprve měli takový ty spory, kdy ty si vlastně říkal, jako ty si jel prostě v těch všech i ICO a altcoinech. ICO ne, ale jako shitcoiny jo. Ale shitcoiny. Do ICO jsem nikdy nešel žádnýho. Ne. Tak, ale chtěl jsem říct, prostě sledoval si, věděl si, co se tam děje, a já jsem jako fakt musel vždycky vyhradit čas, říkám tak, aby mi teda něco neuniklo, tak jsem to dopodrobna studoval a čím víc jsem to studoval, tím víc jsem se utvrzoval v tom, že to je jako slepá cesta. Na začátku jsem samozřejmě jako byl nakloněný tomu, že tam může být něco samozřejmě pokora,
pičo, že třeba tam jako něco děje, o čem, co jako úplně nedocenuju, ale jak hledám, tak jsem na nic takového nenašel. Takže. A naše spory byly vlastně takový, že ty si, já už jsem měl jistotu a ty si říkal, ne, ale třeba něco tam k něčemu může být a proti tomu se jako strašně špatně argumentuje, jako že něco může být někde všude prostě, jako co na to máš, no tak asi tam něco skutečně jako může být, že jo, ale co, to je otázka. Jo, no. To byla přesně ta moje cesta, že jsem tam furt hledal jakoby ten smysl a přišlo mi, že tam něco musí být. Přece tady nemůže být jenom jako ten Bitcoin. Přece tolik lidí nemůže se mýlit v tak obrovský míře, prostě nemůžou, jako tam přece něco musí být. Tak. Prostě máš ten jako tržní argument, když jako teďka budu zastávat tu starou pozici, že přece se takových peněz nemůže mýlit. A teďka je to ještě mnohem, mnohem větší než někdy v tom roce 2017. Ale jak jsme viděli třeba na Luně, tak se může sakra mýlit. Ono se by se klidně i mohlo stát, že Bitcoin by měl nějakou vadu, která by vylučovala to, třeba tu vzácnost a nějaká alternativní měna jako by ho mohla předůst, protože by byla jakoby lepším Bitcoinem. Jo, že by mě, jako teď mluvím o nějaký paralelní historii. Uhum. Klidně se to mohlo stát, že ten Satoshi tam mohl udělat strašnou chybu a někdo to mohl vybrat a schodit ho. Málo kdy ten, kdo přijde první, jako uspěje. Většinou ten první si vyláme zuby a ty ostatní potom vyrostou. Ale u toho Bitcoinu to bylo jiný, protože ta hodnota není jenom v tom kódu, ale i v tom network efektu a v tom, jak se to na sebe všechno nabaluje. A to je něco, co už jako nejde se střelit, prostě to je nezreplikovatelný. Jo, to nám taky trvalo docela dlouho. Jak dobře to bylo navržený už od začátku, to je důležitý. Jo. Jako jo. No plus, já k tomu doplním dvě věci. Bitcoin jako z určitého pohledu je první, ale z určitého jako není, protože jsi měl DigiCash, Hashcash, jako teoretický i praktický projekty, na kterých jako Satoshi stavěl. A druhá věc, bylo tam strašně bugů ze začátku a tím, že to nemělo tu monetární hodnotu, že tam bylo to neposkvrněné početí takzvané. Ano, je bylo, no. Tak to jako umožnilo, byla jako grace period taková, rok a půl asi, do května 2010, do Pizza Day, kdy tam byly fakt jako těžký bugy a lidi to mohli relativně v klidu opravovat a když se jako něco kritického stalo, tak to zase tak nevadilo, protože se to dalo ještě tehdy jako tak, poskládat zpátky dohromady. Že on to nebylo jakoby dokonalý, ale bylo to good enough na to, aby to splnilo. Taky se občas říká takový to worse is better, že jo? To asi, znáš to? To je jako právě z nějakého takového startupového programátorského. No, to musí, já to znám pod jiným názvem, to se říká perfection, něco, že nerelísuješ, když to děláš moc dobře, nebo ve Facebooku měli takový heslo, těch je fůra věcí, že vlastně, když optimalizuješ jako jedním směrem, tak samozřejmě nemůžeš optimalizovat i na ostatní směry a ten jeden není ten nejdůležitější. Mm-hmm. No. Mm-hmm. Ano. Jo. None is better than perfect, takhle se to říká. Done, hotovo je lepší než perfektní. Lepší, done jo, is better lepší than perfect. Mm-hmm. Takhle to je. Že lepší, když to je hotový, než když to je perfektní. Jo. No, to sedí jako na spoustu věcí v životě. Tak. Asi tak. No, ale chci se zeptat, ty jsi teda nikdy nesmočil prsty v žádném shitcoinu? Vždycky jenom Bitcoin? Asi jsem nakoupil pár Litecoinů na nějaký kafíčka nebo něco takového. Polisácká éra, když byly přesně velký tak. Poplatky. Ano, to byl jiný důvod a měl jsem to tak málo, že jsem to ani nezálohoval. Prostě pustil z hlavy. Jo. Neměl jsem nikdy nic, no. Ani jsem neměl sklony se nic koupit. Prostě já jsem věřil Bitcoinu dlouho. 3 roky jsem ho kupoval a 3 roky šel dolů. Pak jsem to vzal nějak, nebo jsem přestratil pozornost a pak najednou už šel nahoru raketa. Ale nevzdal ve smyslu, že bys ho prodal, prostě si to držel. Prodal jsem dost. Prodal jsi. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak máš, když se říká, že kdy prodávat, tak když to mění tvoji životní situaci a já jsem prostě najednou se jako rozhodl, že přijde jako přijde jedno dítě, druhý dítě, rodina, byt a tak dále, tak jsem si zobral za stolu, jak se říká. Jako kdybych neprodal nic, tak jsem jako hodně slušně v balíku, ale já jsem to hodně prodal. Ale neprodal jsem zdaleka všechno. Ale prostě to byla výměna. Jako bylo to něco za něco. Je to dvousečný. Já mám zahradní domeček, který jsem koupil za ve své době 1 bitcoin, což bylo 200 tisíc. A pro mě to bylo jako úžasný kauf, protože ten Bitcoin jsem koupil třeba za 20 tisíc, že jo? A dneska ten zahradní domeček, krásný srub, prostě má hodnotu, já nevím, třeba mega milion, že jo? Ale pro mě to prostě bylo nějaký rozhodnutí a to je zajímavá věc, teď jsem zase ve fázi, kdy spořím. Teď už jsem, byl jsem třeba 3-4 roky ve fázi, kdy jsem jako odprodával a teď jsem ve fázi, kdy zase akumuluju.
Mm-hmm. Jako, jo. Takže se to, mění se to a to je právě to, co ten Bitcoin nezabije, protože my všichni ty fáze máme jináč. Překrýváme se a ten Bitcoin peníze slouží jako cash, která vyrovnává jo, ty naše, já mám jakoby volné prostředky, tak je skrze tu neviditelnou síť předám jiným lidem, kteří je zrovna teďka potřebujou. Mm-hmm. To je to, co ty peníze dělají. Vyrovnávají mezi lidma přebytky a potřeby. Proto ty peníze, to je prostě nástroj, tak to funguje. A já jsem jako dlouho tam spořil, pak jsem si vybral a teď zase jako spořím. Takže OK. No a je to hezká ilustrace toho, že nikdy se nestane to, že deflační peníze by lidi jako neutráceli a že by došlo k nějakému kolapsu ekonomiky. No to je blbost, že jo. Jsme smrtelní. No i samozřejmě. Jako. A jako stárneme a nechceš prostě jako, OK, kdybych teďka všechno podržel, všechno dával do Bitcoinu a do 60 na to nikdy nešách, tak v 60 budu jako velice, velice bohatý člověk, no ale nebudu mít zdraví, nebudu mít ten čas už. Navíc nevíš dne ani hodiny. Že jo, prostě nevíš dne ani hodiny, můžeš prostě tady nebejt, že jo. Tak já jsem prostě zhodnotil, je to trade-off, něco za něco a krásně to ilustruje cenu času, která je někdy hrozně vysoká, hrozně nízká. A poté, co jsem se nějak takhle jakoby zajistil, tak zase jako akumuluju. No. Jo, podle mě dobrý pravidlo do života je jako nestrádat a nežít jako mnich, pokud ti to vyloženě jako nenaplňuje tvoje preference a jako mít se dostatečně dobře. A to ti pomůže jako v tom prohodlovat jako i ty bear markety a tak, když jako opravdu jako nežiješ na chlebu jako mezi tím. No, to není dobrý. OK. No, okay. Tak pojď mi vysvětlit, proč potřebujeme Bitcoin? Ježiš, co nám Bitcoin přináší? Jak bys, určitě se jako mluvil se spoustou lidí a já to teda uvedu, ty mezi tím můžeš přemýšlet. A proč by si obyčejný člověk měl kupovat Bitcoin? Čemu mu to bude? Proč by si měl kupovat Bitcoin? Úplně nejtěžší, jak jako někoho přesvědčit o Bitcoinu, a už se snažím lidi nepřesvědčovat, to nemá cenu, ale když bych jako měl přesvědčit, tak nějaký 60-letý pán, který celý život třeba investoval, má prostě hezký rozdělený portfolio, je to ten západák, jako prostě buď Američan nebo Evropan, fungují mu karty, může si brát úvěry za nízký úroky, všechno tohle. A pro něj ty peníze velice dobře fungují a on nepochopí smysl Bitcoinu. Jako, to je ten nejtěžší případ. To je jednoduchý případ, on to pochopí v okamžiku, kdy se zajímá o ostatní lidi. Jestli se nezajímá o ostatní lidi, tak nepochopí nejen Bitcoin, ale i spoustu jiných věcí. Jo, rozumíš, jak se, a to je přesně, jako když někdo říká, jako, já jsem v pohodě, tak co bych ho o něčem přesvědčoval? Prostě, jako, ten Bitcoin má prostě jako lidi, kteří mají, nevědí, co s penězma, mají úplně jiný problémy, jako to je, to je jako taky, to není jako úplně, to je stejná životní situace, to je nesrovnatelný. Já si myslím, že Bitcoin má smysl pro furu lidí a teď jsi mě ptal, co to je Bitcoin, no, je to prostě, jsou to peníze, teď se může odeřít rázku, co jsou to peníze prostě a dostaneš se do takových filozofických výšek a hloubek, že jako, co to je štěstí, prostě musíme být všichni bohatý prostě a růst, nekonečný růst, je dobře nebo špatně prostě. No a abys pochopil, co se Bitcoin, tak musíš pochopit problém, který Bitcoin řeší. A Bitcoin řeší ten problém, že fůra lidí je okrádaných, včetně tebe. A Bitcoin je nástroj finanční sebeobrany, jak se tomu můžeš bránit. No, prostě máme tady nějaký peníze, které slouží k elegantnímu okrádání, státní peníze hodně lidí a když ti to nevadí, tak, jako, tak ti to nevadí, ale když ti to vadí, tak můžeš hledat řešení toho problému a řešení toho problému je Bitcoin, jakože forma nových nestátních peněz, jsi to krásně popsal a tak to přesně je. Jo. No, problém je, že některý lidi právě mají způsob obrany proti tomu okrádání inflačnímu skrze investice, skrze prostě finanční trhy. Ale to je menšina jako populace na světě. No, jasně. A tady ta menšina populace na světě, jak říkáš, pokud jako nehledí na jiný, tak pro ně to dost možná jako smysl úplně nemá. Jestli třeba VC investoři. Jako VC investoři často můžou překonat jako růst Bitcoinu. Možná ten důvod, proč ty VC investoři tak často jdou do těch shitcoinů, protože oni vlastně nechápou, proč by se někdo, jak je ten problém, že někomu chybí peníze, oni nemají. Vlastně, že jo. Ale naopak jejich problém je prostě generovat nějaký zájem a vykolíkovat si nějaký pole jako první, tak to prostě lijou do těch prostě alternativ a ne, protože prostě navíc oni z toho dost vydělávají, že jo, jako vící kapitalisti, když chceš zjistit, jak se člověk chová, proč se člověk chová, tak jak se chová, tak se koukni prostě, odkud bere peníze, že jo. Jo, jako VC investoři a ti samotní zakladatelé vydělávají na shitcoinech jako nejvíc a v podstatě to jsou
taky skoro jediný, kdo na tom vydělává. Je to nemorální a spousta lidí je nemorálních, no, co neděláme. K tomu se ještě asi vrátíme potom, až budeme diskutovat stát. Co si myslíš o number go up? Jsou lidi, kteří jako hodně kritizují ten fokus jako na cenu a na to, že prostě mluvíme o tom, že dlouhodobě se Bitcoin bude zhodnocovat vůči státním penězům a že bychom se měli zaměřit jako na soukromí, na tu platební funkci a tak. Pak máš lidi jako třeba Seyfedin, kteří říkají, že to je ten hlavní marketing. Tady to je prostě přirozený virální marketing, který natáhne lidi do Bitcoinu, protože jim ochrání peníze a všichni mají pravdu. Všichni mají pravdu. Nemusí být, znáš ten vtip s tím rabím, jak za ním přijdou a říkají, rabi, prostě rozsuď nás, a jeden řekne něco a ten druhý řekne něco a ten rabi vždycky každému řekne, no, to máš pravdu. A on říká, ale rabi, nemůžeme mít oba pravdu, to byl úplně blbec, no, máš pravdu. Jo, prostě co naděláš, mají pravdu, každý má svůj kousek pravdy, když to je, že jo, tak samozřejmě někoho zajímá gamble, někoho zajímá prostě, co to řeší za problém, někoho zajímá oboje, prostě někoho, jenom někdo chce jenom vypadat cool, že jo, prostě mám Bitcoin, prostě je to způsob, jak se ozdobit a dělat se zajímavým prostě a tajemným prostě, aha, má ten Bitcoin, prostě jako jo. Jo, jako do značné míry Bitcoin je takový Rorschachův test, že každý tam prostě si jako vidí to svoje. A ten Bitcoin ti neodpoví, jestli máš pravdu nebo ne. Tomu Bitcoinu je to jedno. No jasně. No, jo. Což je na tom krásný, že prostě 13 let to tady generuje každých 10 minut jako ty bloky, skoro 14 to bude, a ty lidi prostě se hádají, jestli je to dobře nebo špatně, že to generuje ty bloky. Jde. A ono to furt generuje ty bloky. Jako když jsem, to je hezký osný můstek k tomu, já jsem o tom chtěl mluvit později, že jsme se jako bavili o tom, jako co to je ekonomie, tak takové jakoby, a jak vůbec se chápat prostě peníze a tak dále, tak my to všechno můžeme chápat prostě jako chemický proces. Mm-hmm. Chemický proces v tom smyslu, že někde jako cpeš hrozně moc elektrické energie a ona tam plní nějakou funkci a generuje něco jiného. A ta volatilita toho Bitcoinu samozřejmě generuje zájem. Mm-hmm. To je přesně to a generuje a obsahuje takový to riziko prostě a příslib nějakého zbohatnutí a tak dále prostě to je a dokovat prostě ten kurz takhle bude prostě lítat, tak bude přitahovat ty spekulanty a bude, samozřejmě pak bude lítat míň, že jo, ale energie nikam nezmizí, ona se proměňuje a ty lidi se prostě kolem toho organizujou, protože samozřejmě jedinec je nastavený na to, aby hledal nějaký prospěch, nějaký zisk. Protože kdyby evolučně nebyl, tak by nepřežil, že jo? S ním se evolučně velmi jednoduchý zvířátka prostě, jako prostě nebudeš jíst, tak umřeš prostě. Jo? Nerozmnožíš se, nepředáš své geny, jo? To je... A teď prostě ten Bitcoin vytvořil nějaký prostředí a ty lidi samozřejmě ho jako vyčapávají a je to součást ekosystému jako lidskýho. Neodřízneš. Ty si právě říkal, jako, co by se stalo, kdyby Bitcoin jako zmizel. Nebo neříkal, ale poslal jsem do seznamu otázek, jako, co by se stalo, kdyby ten Bitcoin zmizel. Nahradilo by ho zase Bitcoin. To je jakoby taková, lidi chtějí prostě nějaký gamble a chtějí uchovávat hodnotu. Ta potřeba tam je, ta potřeba dala vzniknout Bitcoinu a ta samá potřeba ho udržuje při životě. Jo. Prostě. No magic. Jenom evoluce. Možná to ještě trošku distiluju. Na tom střetu jako Bitcoinu a lidí je zajímavý to, že ty máš prostě tady prostě tu objektivitu, to, že to prostě generuje těch každý blok, jeden blok každých 10 minut a hash rate roste, difficulty adjustment prostě si dělá to svoje halvingy tak, jak jsou naplánovaný. A to se střetává jako s tou subjektivitou, s tou lidskou psychologií, s tím, že si v tom lidi prostě hledají, každý jako v tom vidí něco jiného, někdo v tom vidí dobro, někdo zlo, někdo gamble, někdo uchovatele hodnoty. A všichni mají pravdu. Všichni mají pravdu, ale hezký je to, že tady to lidi jakoby hledali i třeba v těch investicích, nemovitostech, ve státních penězích, ale ty byly taky jako ovlivňovaný tou subjektivitou. Zatímco tady se ti střetává ta čistě objektivní věc s tou subjektivitou, že máš prostě tu kotvu. Mně se líbí jako občas říkat, že ty peníze by měla být taková ekonomická kotva. A jenom kotva Bitcoin. Do reality. No střetává se to s tím, že ten, když máš akci a reakci, že jo? A když máš prostě nějakou akci prostě třeba na zlato, zájem o zlato, tak se způsobí, že z toho zlata těží víc. No, prostě. Když to u Bitcoinu je to zeď, od který se všichni odrážejí, neprorazejí, to je prostě a proto to takhle funguje, že jo? Proto neplatíme listím, protože prostě tam nic takového není, prostě, že jo? Ta vzácnost je vlastně nejdůležitější vlastnost. Já jsem to
já mě teďka furt na zahradě se střídají nějaký dělníci a jak tam pracují, tak já jim vždycky hovořím k ním o podstatě peněz a testuju si na nich, jestli to dokážou pochopit, ale člověče, jejich zájem je obrovský, prostě fakt, jako, no, jako školy mě slušně, prostě já se zabavím a oni jsou jako tak vypadají happy a jen jsem právě vysvětloval, že Bitcoin je něco jako metr, který nikdo nemůže nafouknout ani zkrátit, to oni chápou, že kdybych prostě najednou se měl dalo hejbat těma mírama, kolik co váží, kolik co měří, tak se jako upadnem v chaos a jako, ale ve špatný chaos, bordel. A ten Bitcoin je vlastně metr, který nikdo nemůže nafouknout. Mm-hmm. A my ho používáme na poměřování preferencí, hodnot. Je to způsob, je to komunikační protokol pro komunikaci preferencí, kde ti nikdo nemůže hejbat prostě s těma mírama, což je strašně dobrý. No, jo. Což to je jako hajkovská myšlenka. Komunikační protokol pro komunikaci preferencí, to jsou ceny. To je jako ten největší jako insight, ale aby ty ceny mohly, taky nesmíš, tak musíš mít nevz... médium, prostě nějaký objektivní médium, přes který se to, ty ceny přenáší. Ano. Což je prostě to nejvíc jako debilní na těch státních penězích, že se ti to furt jako natahuje, stahuje. To prostě nástroj, který nefunguje prostě. Jo, jako já nevím, když jsem měl telefon a slyšel každý třetí slovo prostě. Jo, to jsou státní peníze prostě, debilní nástroj, tak no. Nejenom jak jsi zmínil, že bychom si platili s tím, tak já nevím, jestli si četl tady ty bitcoinové peníze, ne. Tak tady právě vymýšlej, že by mohli platit trávou třeba. No. A tady jako přemýšlej, prostě můžeme platit trávou, můžeme platit hezkýma kamínkama, můžeme platit kolem, no. Který jako není ale fungibilní, že jo, protože... To pošlete do Evropské centrální banky tohleto, aby... Ne, právě strašně jako lidí říká, že to koupili pro děti, ale oni sami konečně pochopili, co je to Bitcoin, no, a co jasně. Jsou peníze tady ty knížky. Jo, protože ono to není nic složitýho. Složitý a obtížný je prostě vyvracet ty fámy a lži prostě, ale ta samotná jako myšlenka a ta samotná ekonomie a ty věci, to není žádná magic, prostě to je jednoduchý, jenom ti to někdo musí vysvětlit. Jo. Z čeho máš větší radost, když roste cena Bitcoinu nebo když padá cena Bitcoinu? Teď zrovna prostě doufám, že to ještě hodně spadne. Jo, ale jsem měl radost z toho, když to rostlo a pak se to vyměnilo a teď jako najednou mám nějakou větší částku prostě chci nakoupit. A ač jsem prostě proti spekulaci, tak si ze mě stal spekulant, protože jsem to nekoupil hned najednou, ale kupuju to po částech. A postupně to tam rozkládáš. Postupně to tam rozkládám, kvůli tomu, že nejde zase o tolik peněz, ale není to zase málo peněz prostě. Ne, tady to vždycky taky lidem doporučuju, jako když se dát někdo milion do Bitcoinu, ať to tam neprdne najednou, ale rozdělí si to. No, tak já teda posílám po milionech. Jo. A vždycky pošlu milion a spadne to. Pošlu další milion a spadne to. A už jich moc nemám, to fakt zase tak velká částka není. Mm-hmm. A není to hlavně celá moje částka, jo. To je nějaký jako dědictví rodinný, který já jsem se rozhodl celý spálit v Bitcoinu. Ne, jako je to jako zajímavá věc prostě. A možná se v podcastu pár let potkáme a budu říkat, co jsem to udělal. To budem říkat oba, to budem natáčet někde homeless shelteru. A nyní vás vítáme pod mostem na dalším díle podcaste. Podej mi to víno v té zpětky. No, tak to je, a teď samozřejmě nechtěl bych spekulovat, chtěl bych to prostě utratit, pustit z hlavy, ale jako je to takový, že prostě koukám na ten kurz a dumám, ty vole, je to na 30, pojde to nahoru, ty vole, nebo vždycky, když to vlez na 30, koupím a spadne to pod 30 a říkám, to je, mě snad fakt někdo zná prostě a vidí, kouká na mě, když to kupuju, říká, konečně si chytil, prodám to, což je samozřejmě iracionální, naprosto iracionální, ale jako nikdy jsem v životě nespekuloval. A nebo třeba jsem si zkoušel jako předvídat kurz na malých částkách, tak jsem vždycky totálně selhal. Totálně, takže jsem prostě úplně, já jsem ten nejhorší prostě podléhač náladám, takže se tomu snažím, jako prostě neskoumám, že jo. A ty lidi, určitě si myslím, že se tam jako hodně pracuje s emocema, že mu nějaký velryby s něčím něco dělají. Možná i podvědomě třeba, jako jo, tam prostě tam lidi mají sklony prostě, proč 30 tisíc, proč ne 31? Celých 3, 6, 8, 9. Jo, lidi mají sklony hledat nějaký předěly. To je všechno umělý, to není reálný, takže jako odkupuju a v zásadě mi to jedno, protože v dlouhém období je to úplně šumák. Prostě. Jasně, no. No a když se bavíme o nakupování, tak KYC versus non-KYC. To je rodinná záležitost, takže to je všechno KYC prostě a by the book. Legit prostě a daně všechno prostě tu... To samozřejmě všichni platíme jako daně ještě víc, než musíme, ale spíš mě zajímá,
Jak ty pohlížíš jako na riziko KYC coinů a na ten názor, že prostě jako jsou lidi, co říkají, že KYC Bitcoin je shitcoin a že jediný je non-KYC a jestli máš nějaký KYC, musíš to okamžitě prodat, zdanit a nakupovat jenom přes Vexel. Co ty si myslíš o tady tom? Já si myslím, že aby ten Bitcoin jako co nejrychleji měl co nejrychlejší adopci, tak se prostě tomu státu v těch věcech prostě musí ustoupit, aby se mu dalo, aby byl čas na věnovat se prostě. Místo toho, aby radši budu točit podcasty, než chodit po soudech. Aha. Rozumíš mi? Radši budu chodit podcasty, než chodit po soudech, takže se jako tomu státu musí samozřejmě KYC je na to, jak jim vyvrátí ten argument, že to je anonymní. Jo, prostě všechny burzy pozbíraly všechno, prostě všechno se dá dotrasovat, není to anonymní. My nechceme jako ty peníze nahradit kvůli tomu, aby byly anonymní. Oni ve výsledku třeba nějak budou v Lightningu a tak dále, to prostě story nekončí. Ale my chceme jako novou monetární politiku. Mm-hmm. A zrovna tam u té monetární politiky, když vznikají nový peníze, tak ta transparence je podle mě i lepší. Já fakt nechci prostě, aby Putin začal skupovat Bitcoin kvůli anonymitě, třeba. Jo, prostě, samozřejmě hardcore Bitcoiner řekne to úplně jedno, prostě a tak dále, ale já si myslím, že tady ta transparence je i lepší a že se ty lidi, kteří potřebují anonymitu, neměli o velké částky. A ty malé částky se ukryjou v Lightningu, v drobných, takže to je jedno prostě. Já bych tomu neříkal úplně anonymita, ale soukromí. Jako soukromí, obzvlášť finanční soukromí, je podle mě velice cenná věc. Jo, a to se všechno přelije do Lightningu, takže prostě na barák budeš mít účtenku, na párek vrholíku ne. Prostě. Jako to je teďka. No a plus ještě bych podotkl, že jako soukromí nakupování Bitcoinu není nic nelegálního. To neznamená, že budeš, že tě bude někdo nahánět po soudech. No je, když překročíš 200 tisíc prostě. No záleží samozřejmě taky na částce, určitě. Ale řekněme, že většina lidí jako nebude nakupovat za 200 tisíc jako najednou. 250 to myslím je. No, myslím si, že vzhledem k inflaci za chvilku bude oběd. to je taky další problém. No. Že tady to bylo asi před 20 lety to bylo myslím 350 tisíc, pak to snížili na 250. No, a inflace furt vrůzává, a inflace to teďka z toho udělá, jakože to za chvíli bude jedna měsíční mzda, no, což je průser. No, hele, já, když bych měl říct jako svůj názor, tak podle mě je dobrý mít jako KYC stack a non-KYC stack. A je otázka podle toho, jaký kdo má kdo preference, jak velký ty stacky budou. Protože za non-KYC bitcoiny bude možná docela těžký si koupit barák. Možná být, ale já si nebudu, už kvůli tomu, samozřejmě si nebudu kupovat barák za bitcoiny, že dokud ty peníze budou pršet z toho, tak budu bitcoiny používat pouze na úhradu splátek prostě dluhu, že? Jasně, dokud jako tady ten finanční trh prostě, funguje. No, tak jako je to nesmysl, že jo. Si vezmeš hypotéku, prostě pracuješ, splácíš a vykrýváš to bitcoinama třeba. Jo, to jsou různý možnosti. No, jo, jak zněla otázka? Asi nějak, jenom. Nevím, dál. KYC versus non-KYC. Jako mě to nějak netankuje, prostě nehraju si na schovávanou a rád to přenechám prostě shitcoinům. Aha, dobře. Tak co si myslíš o Moneru? Považuješ ho taky za shitcoin? Ano, dál. Protože pro Monero má hodně bitcoinerů jako takovýto slabý místečko. Je to další etek na bitcoin. Etek na Bitcoin. No je, samozřejmě. V jakém smyslu je to útok na Bitcoin? No, že tvrdí, že má něco, co Bitcoin nemá. Ale to je jako technicky pravda. No samozřejmě, a je to jeho dar a zároveň i jeho kletba. Protože prostě stahuje pozornost kriminálních živlů prostě od Bitcoinu za micajk, to je jeho jediná funkce. A dělají asi dobře, takže OK. OK. Dostaneme se možná k tomu, co to znamená být kriminální živl. Já teď jsem myslel jako z pohledu státu. Z pohledu státu, jo. Samozřejmě s tou, já si nemyslím, že by Bitcoin na tom byl tak špatně, že by neumožňoval lidem v zemích, kde jsou jako v prdeli, prostě se bezpečně chránit proti státu. Nevidím tam žádnou takovouhle funkcionalitu. Jo, prostě to, že to pseudonymní je dostatečný prostě. Pochybuju, že by v Rusku, v Číně nebo jinde trackovali politický disidenty skrze Bitcoin. Myslím si, že u Navalnýho budou takhle trackovat.
protože ten vyrejzoval docela dost jako v Bitcoinu, ty adresy jsou známý. Ta situace v Rusku je tak strašně v prdeli, že prostě jim možná trackovat jako budou, ale ty lidi, kteří vůbec něco měli s Navalným, to už musí být pryč, nebo prostě to, jsou, no. Jim to podepsat, to je prostě, to už je tak velký, prostě taková, takový, tak hrozný, že, jako, že ten Bitcoin ani nezachrání, ani do toho nestáhne. Mm-hmm. Marginalita. Mm-hmm. Ale je pravda, že v zemích, jako kde Bitcoin potřebují opravdu nejvíc, jako v afrických zemích, v latinskoamerických, tak tam ten stát je tak jako neschopný, že tam jako no. Žádná chain analýza probíhat nebude ještě no. 10 let. To Monero je prostě, říkám, má je to zase nějaký experiment tak dále, ale neudrží to prostě monetární hodnotu a je to distraction. Ale je dobrý, že to existuje, že to jako zkusí, má to jméno, fajn, jede to, ale jako, že by to, nebudou ty věci koexistovat na furt. To ne. Ale bude existovat podle mě fůra jako náhrad právě Bitcoinu, který lidi budou používat pro to, aby se vyhnuli buď dohledu nebo zdanění. A to takových věcí je fůra, to je prostě zlato, drahý obrazy, prostě, že jo, si to chytnou nějakého prostě státního úředníka, kouknou se doma do trezoru, tak tam prostě má jako hodinky, nějaký nesmysly prostě úplně jako, jo, takže a vždycky to budou používat prostě tyhle ty klasické způsoby než nějaký Bitcoin. Na druhou stranu, na Ukrajině je snad největší držba Bitcoinu mezi politikama. Tam mají jako tisíce Bitcoinů a jsou to nějaký náměstek, nějakýho starosty někde tam. Oni mají dost progresivní vládu tam, takže to nemusí být prostě jako snaha jenom prostě zakrýt korupci, i když samozřejmě v mnoha případech, že tady to je. Mnoha případech to samozřejmě bude, ale taky otázka, co víme, jak to víme, někde jsme to četli, jo, prostě někde to řek, prostě víme hovno. Jako. Hezký shrnutí. Dobře, ty občas zmiňuješ to, že jsi programátor. Ano. A že... Jsem programátor. Tady ještě se shodneme. A že programátoři musí přece uznat, že nemá smysl dělat jakoby víc těch protokolů, že prostě jenom Bitcoin, jakoby, že na tom by to mělo dokonvergovat. Potud se ještě pořád, jako nechci ti vkládat jako jiný slova do úst, než co jako říkáš. Jaký je ten tvůj argument programátorský pro Bitcoin? Je tuším takovýhle, že prostě nechceš udržovat jako víc těch prostě komunikačních protokolů. Případně mě potom opravíš. Ale, já čekám, kam směřuješ. Jako. Ale právě, že my vidíme to, že spousta programátorů je hrozně tažena k těm shitcoinům, že si prostě jdou vytvářet tokeny, jo, vím, hrát si se smart kontraktama, spousta peněz lítá prostě v těch jako smart contract platformách a tak. A třeba Amir Taki nedávno říkal, že právě Bitcoin zažívá jako velký odliv mozku k těm shitcoinovým platformám. Už tomu rozumím té otázce. Tak to dvě části. První, jako jestli chcem jako jednotný protokol, tak samozřejmě chcem. To Bitcoinu je podstatný, že tam je jednotný protokol monetární, to je úplně mimo jakýkoliv kód. Druhá věc je aplikační jako implementace a tam samozřejmě jako to je tak strašně vyladěná věc, ten Bitcoin Core, ten software, co to provozuje, že jako možná se někdy udělá alternativní klient, ale vlastně jako je to bylo, nehoří to, nemá to důvod, prostě možná se spekuluje o rastu, něčem takovým a tak dále. Mm-hmm. No to není, to je těžká programátořina, kde je milion trade-offs, prostě jako něco za něco. Proč si programátoři prostě jako jsou stahovaní k Ethereum a těm smart kontraktům, to má velmi jednoduchý důvod. Programátoři jsou hračičkové, hrozný hračičkové a běžná programátorská práce je fakt otravná prostě. To programování může být jako krásná abstraktní práce, když prostě člověk si řeší nějaký algoritmus nebo něco dělá dobře jako a ví, proč to dělá dobře. Já jsem velký zastánce funkcionálního programování a to je fakt pravdu krása to skládat ty jakoby kostky kódu k sobě. Jo. A pak ale taková většina takovýhle programátorský práce není. Včera jsem byl na warming party Web Expo, kde jsem potkal fůru programátorů a to, ty prostě kidaj kusy kódu prostě v korporátu a nemůžou to dělat hezky, musí to hnusný prostě a dělá se řeší s to hrubou silou, dělá se tam objektově orientovaný programování, sázejí tam side effecty, jako kdyby zejtříce k nikde neměly přijít, prostě je to fakt hnusná práce a samozřejmě pro každý programátor by si chtěl hrát, tak oni najednou objevili něco, kde si jako můžou hrát prostě, tak se tam jako hrajou, otázka je, k čemu to hraní slouží, to je podstatný, tak s těma v těch altcoinech se především jako vyrábějí tiskárny peněz, to všechno prostě je hra na černýho Petra.
Já ti tady vyrobím prostě něco, co ty si můžeš koupit za nějaký prostě token. Prostě tokeny nejsou nic jiného než peníze na jedno použití nebo na tři použití prostě. Jo, to je tisk peněz. A samozřejmě tam je samonabalující se efekt, takže když to dělá hodně lidí, tak mají ty první samozřejmě vydělají, je to jedno letadlo za druhým prostě. A furt se jako čeká, že jako Fénix z popela se tam něco vynoří prostě. Jo, nevím, co by se tam mělo vynořit. Já to ani tak dopodrobna jako nesleduju, takže je dost možný, že mi fura věcí uniká. Ale zase jako znám toho docela dost, takže málo kdy mě překvapí něco, co bych jako neznal. Tak prostě udělá nějaký skript na to, že když to splní takový podmínky, tak se jako něco utratí a tak dále. Ale já znám ty lidi, co do toho jako jdou. Kamarád teďka prodal firmu, má 50 milionů a rozhodl, že si založí, já to nebudu citovat, protože to je existující projekt, ale to v podstatě pošlete mi prachy a já vám časem pošlu víc. Jo, prostě furt dokola, jo. Jakože si jde zakládat vlastní shitcoin? Nebo fond? Nebo co jde? Ne, nějaký DeFi. Jo. Spoření, DeFi spoření. Hmm. Výhodný DeFi spoření prostě. 20% za rok? No nevím, něco prostě. 1000% za rok. Já jsem musím říct, že ho nebudu označovat s prostýma slovama ve veřejnosti. Na veřejnosti páčí to kamarád, ale ptal jsem se ho, ty vole, proč do toho jdeš? Teď ty víš, že prostě, že znáš mě, víš, že to je úplně nesmysl. Kde se tam bere ta hodnota? Řekni mi, kde se bere hodnota z čehokoliv jiného, než že prostě okradeš ty, co tam přišli prostě později na úkor. Nebo ty tam vydělají ty, co přišli dřív na úkor těch, co přišli později. Tam říkal, no nevím, ale chci to zkusit. Prostě hračičky hrajou si a tak dále. A má přebytek peněz. Prostě neví, co s těma penězma. Takže to je ten důvod. To bylo hezky v tom filmu The Big Short na začátku říkal, že když je v tom systému přebytek peněz, tak je přebytek různých podvodů, peněžních produktů, skemů a tak dále, protože ty lidi jsou nucení do gamblu, nevědí, co s tím, a to je to živý celý ten altcoinový svět, protože je velmi jednoduše, protože to není regulovaný, tam se tam dá krást legálně. Mm. Jo, jako kdybys to samý udělal bez shitcoinu, tak jdeš do vězení. Jdeš do vězení a ještě si ti budou plivat prostě, protože to je špína, ale když tomu řekneš, je to prostě Ethereum. tak ty regulátoři jsou zmatený, nerozumějí tomu, krade se před jejich očima, oni nejsou schopni to rozpoznat. To je taky daný tím, protože to nazveš inovace. No, nazveš to inovace, prostě, tak to nevyšlo. Že jo, prostě tam ty lidi zahučeli prostě životní úspory. Jo, z mýho pohledu je to hnusný, cynický a zlý. Prostě. A fura lidí to dělá vědomě a proto o tom mluvím. A pak jsou tam takový ty užiteční blbci, který jo, třeba, já nevím, ten kryptoinvestiční fond, já nevím, jak se jmenuje, prostě, to jsou takový lunatici prostě. A16Z? Český nějaký. Nějaký kryptoinvestiční fond, nevím. Je to pod mojí rozlišovací úroveň, jenom se vždycky někdy přečtu a říkám si, no, to jsou totální šarlatáni, to je prostě jako, vole, jsi prostě normální zloděj, prostě, jako, jo, to je to samé, když je prostě podvod. Ty nemusíš ukrást člověka, takže za ním přijdeš a sebereš mu peníze. Ty můžeš něco slíbit a pak řekneš, no tak to nevyšlo. Mm-hmm. To je prostě z mýho pohledu sviňárna. No, takže tak, no. A tohleto, a ty programátoři zatím jdou, protože programátorská práce je nudná, oni se chtějí zabavit, jsou tam hračičkové, prostě děláme, teď každý chce řešit ty veliký prostě, nikdo nechce sázet ty formuláře, prostě tisíce jde 50. login form, prostě jako jo, furt do kolečka v práci, ty vole, tady máme homepage, ta bude vypadat buď takhle, nebo takhle, že jinak vypadat nemůže, prostě všechny by vypadaly úplně stejně, prostě. A teďka naprogramuješ prostě ten přihlašovací formulář po 100 050. a stejně špatně prostě. Jo, to je strašná práce, jako v těch korporátech programátorská, to je opravdu, jak to říkal Alan Kay, to je to samý stejný způsob, jakým se stavili pyramidy. Miliony otroků za použití brutal force prostě skládají prostě na sebe těžké kostky, které jenom mají nějaký tvar prostě, jako jsem myslel egyptské pyramidy. Tak ty softwarové systémy v dnešní době taky, a zase kde se to bere, prostě jak na to berou peníze, no tak prostě se furt peníze ředějí, prostě to skurví celý trh, dělají se mele investments, špatné investice prostě a to, co my vidíme jako boom zájmu o krypto, je prostě mele investment způsobená na boomem prostě ukradených, vytištěných peněz, prostě je to hnus, tak. Hezky řečeno, no. A Dokvon, to je ten zakladatel Luny, toho velkého jako crashe, co jsme viděli před pár týdny, tak ten scam
když to tak, jako myslím si, že to tak můžeme nazvat, tak byl zhruba stejně velký jako Bernie Madoff. Ano. Ano. Jako... A ten chudák Bernie za to šel prostě do vězení a ty lidi jsou... Jenom, já jsem to nepovedlo. Hona, a takhle, a ono je... Totiž to je ještě takovej etek a zneužití toho, že není každý fail špatně v kapitalismu. To je naprosto ok vyfailovat. Jo, jako já jsem dělal v americkém startupu, úplně vzniklým a tam byl týpek s hrozně hustým jménem Russell Power. Si fakt, ty vole, takhle bych se chtěl jmenovat. Russell Power. A byl to kurevský dobrý programátor, který spálil 400 milionů dolarů na konkurenci Google. Uh-huh. Někdy v 2006 až něco. Si fakt narajzoval strašný prachy, všechny spálil a nakonec si ty servery vypnul, protože nebyl zájem. Uh-huh. Ale byl to fakt legitimní pokus prostě udělat konkurenci Google. Investoři mu věřili, byly to jejich peníze, spálili to. Otázka, jestli to taky nebyl jako nebyly inflační peníze, asi byly. To je jedno, ale nikdo toho nebral jakože něco ukrát, protože tam byl fakt honest pokus jako něco udělat, něco fakt tvořil, to byl skvělý programátor a on potom failu, no, nastoupil normálně jako zaměstnanec programátor a všichni s ním byli srovnaný. V Česku by říkali, já zlej podnikatel zbankrotoval, takže zbankrotovat je OK, když se o něco pokoušíš, jenomže v tom tedy, v těm těch shitcoinech se jako o nic nepokoušej, protože bys to muselo něčem lišit prostě. Teď tam je jediný jako největší přidaná hodnota je ten marketing. No, ono je právě vždycky hrozně těžký jako dokázat ten úmysl podvést, jako prostě podvod by měl být jako zamýšlený skem, že prostě víš, že to nemůže fungovat a stejně to jdeš dělat a stejně jako lžeš o tom, vyrejzuješ spoustu peněz, děláš ten marketing a tak. A třeba ta Luna, jako ty algoritmický stablecoiny se lhaly už dřív, už někdy v 2016, nějaký Larimerův projekt, to prostě úplně vyhořelo. A měli jsme i spoustu jako akademických důkazů, že prostě algoritmický stablecoin je hovadina, protože to je perpetuum mobile. Protože jako, no hlavně pozor, neexistuje nic jako akademický důkaz. Všechno se vyvrací. No. Věda nezná důkaz. Jasně. Věda, ale... Nebo něco říká z tomu důkaz, ale vždycky to je jenom teze a ten progres je tím, že to vyvracíš. Mm-hmm. Takže což vlastně způsobuje, že ta věda se furt vyvíjí, protože nic není stálý, ale zároveň to způsobuje, že je hrozně těžký prostě říct, tohoto nemůže fungovat, protože dokáže, že to nemůže fungovat. No a ty zakladatelé právě řeknou, my to jdeme zkusit, vy tady něco povídáte, vy jste prostě takový jako jenom akademici, povídalkové, a my to jdeme zkusit, my jsme ty bildři. A možná, že to nevyjde, ale prostě každý věděl, že to je experiment. Ale řekl, že tam zahučilo 30 miliard dolarů. To... A jak se to liší od toho, pokládali umělej travní koberec a jeden z pomocníků byl Moldavan, mladý kluk, výborný, a on tvrdil, že má doma nekonečný zdroj elektrické energie. Že to jako vyrobil. A chtěl na tom těžit Bitcoin. Přisahám, jak jsem mu mluvil o Bitcoinu, a on říká, no mě zajímá to těžení, já mám totiž zdroj energie. A já říkám, prosím tě, ty jsi udělal perpetuum mobile? A on říká, no to není úplně perpetuum mobile, protože tam se energie tvoří z něčeho, tady musíš na začátku nějakou dodat. A já úplně... Ale mladý šikovný kluk, nějaký radioamatér, prostě se tam postavil. A... Teď prostě, jak se to liší přesně od těch prostě lidí, kteří v altcoinech hledají prostě, že se těch algoritmech, že se to jako zhodnotí. Připomíná ještě, byla nějaká kauza, že ministerstvo vnitra utratilo taky nějaký peníze prostě za virgule. Asi 30 milionů. A teď ty reportéři se ptali toho úředníka, jestli má nějaký jako důkaz, prostě, že by to mohlo fungovat. A on říká, no máte vy důkaz, že by to fungovat nemohlo? Uh-huh. A teď, no, ale věda říká, to pro mě to je jenom názor. A ta naivita, neznalost a větší jako hledání něčeho zázraku, což jako lidi máme přirozený všichni, jako, akorát, že v různý míře. Jako, to není tak, že on by byl naivní, ty jsi nebyl naivní. Všichni jsme naivní, všichni hledáme něco, ale každý máme jinou jako míru. Tak to prostě drží při životě všechny ty prostě podvody a furt do kolečka, furt jakože stablecoin, nový algoritmus, tak dále. No a myslíš, že se to časem zlepší? Že jako pořád ten cyklus bude takovej, jo, velký hype, tady to změní svět, bum, všechno to krešlo. Změní se to, nebo je to nikdy stejné, jsou to všechno sinusoidy, takže to bude... Jako mění se ten narrativ okolo těch shitcoinů, ale jestli lidi jako ve větší míře nějak prozřou, že to je opravdu všechno bullshit. Určitě prozřou, jako jo. Myslím si, že vzniknou zase nový rafinovanější skemy, které budou jak na podobných principech, ale... Dneska už jako žádná komunistická vláda, která si teď udělám příměr, vláda komunistická, která by řekla, znárodníme všechno, tak to už lidi volit nebudou. Přestože oni už
mají k tomu nějaký odpor, nechápou úplně, co ten komunismus je, jo, ale, a oni sklouznou na jiný, jakoby nový komunismy, a ten starý už ne, takže ty nebude do kolečka ty samý skémy, ty skémy budou sofistikovanější, zase jiný. Jo, ten vývoj se děje na obou stranách, takže lidi budou samozřejmě, se budou nechávat, budou oblafnout, ale už ne tak snadno, prostě si myslím. Je to pravda, a že... A tak navíc to je sinusoida, to znamená, vždycky máš pík, dolů, jo, větší zájem, menší zájem, větší zájem, menší a ty zájem. Píky budou nižší snad časem. No a navíc je to způsobený samozřejmě je existencí státních peněz a vlastně krypto je jenom jiná inkarnace státních peněz. To je... No protože to jsou, jako to je soukromý fiat vlastně. Ano, jako ano, ano, fiat, ano, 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 je to soukromý fiat. Kryptoměny jsou soukromý fiat. No, no přesně tak. A když to je to jako poklesné ve prospěch, čím bude Bitcoin větší, tím těch podvodů bude míň. Protože čím dál tím víc lidí, už se říká, tak mi si zhodnocuje Bitcoin, nemám důvod už tolik tady. Takže si myslím, že to bude klesat. A jestli to zmizí úplně, to asi ne, protože pak zase budou nějaký nový, sofistikovanější prostě Marscoin, třeba Elon Musk založí Marscoin, no, přistane na Marsu a založí Marscoin, prostě ty vole, a co teď prostě má 100 milionů followerů na Twitteru, ty vole, vyskočí to nahoru, všichni jsme viděli, a my dva to budeme kupovat, protože my budeme vědět, že prostě, to si říkám, hele, hej, ty už jsi 20 let, taky si zoberu něco ze stolu. Rozumíš, já jsem třeba jako ignoroval Ethereum všechno, ale kdybych nebyl shitcoiner, kdybych neodmítal shitcoiny, tak prostě bych na tom strašně vydělal. A budu já mít tu morální sílu, až Elon Musk prostě přistane na Marsu, vystoupí a řekne Marscoin nebo Eloncoin. A teďka já budu vědět přesně, co se stane. 100 milionů lidí potom půjde prostě, jako když se hodí něco... Něčemu, jak se říká. Slepicím. No, tak. A já říkám, tak se svezu prostě. A dám do toho z mých 0,001 mýho bitcoinového portfolia a pak to za měsíc prodám a nazdar. No, nedělej to. Ne, já nejsem hajzel, cože? Nedělej to. Dělat to nebudu, jako spíš to neudělám, ne z toho, ale důvodu, že bych, spíš to udělám z toho důvodu, že prostě na to nemám fokus. To není moje mentální nastavení. Zaplať pánbu, jsem fokuslej na jiné věci. Ale kdybych se nudil, měl vyděláno, běžely by mi firmy, já nevím, fakt bych se nudil, tak bych to třeba udělal. A bylo by to samozřejmě jako nemorální, ale třeba bych to udělal, pak bych ty prachy poslal, já nevím, na Ukrajinu, Němoc. Rozumíš, prostě, jo, začal bych přesně to, řekl bych, OK, vydělal jsem miliardu na shitcoinech, koupím za to prostě, nakopu za to Rusákům prdel prostě. Ale je to takový whitewashing, no. Jako to takhle se brání Breedlove jako těm nařčením z toho, že byl jako shitcoinoval tam s nějakým tím. Ale já jsem říkal, všichni máme pravdu. No. Jenom je ta pravda trošku jiná, no. Ale je to pravda. Počkej, co jsem to tady? Co jsem to tady? Jo. No. To jsme probrali. No, co si myslíš o Turingovské kompletnosti? To byl jako ten velký argument tehdy 2014-15, že... Ono by to mohlo fungovat, není... ale je to příšerně těžký a příšerně chatrný a vlastně to nepotřebuješ, protože ty smart kontrakty, kdyby se nazývaly spending policies, jakože podmínky placení, tak zjistíš, že tam v podstatě žádný smart kontrakt, žádnou Turingovskou že tam nepotřebuješ Turing complete prostě počítač, protože... Tahle logika se dá delegovat jinam, může běžet jinde, je to levnější a ty zase výsledek nějaký operace použiješ jako na ten snapshot, který není Turing complete. Jo. Jo, takže a to, že se to tam dalo, aby je zase nějaký marketing, že jo, všichni víme, Bitcoin to měl mít taky, prostě nějak se to odebralo, ale hlavně to nepotřebuješ, máš spending policy. Tam je strašně důležitý, aby ten software, který se týká peněz, byl verifikovatelný, software verification, to znamená, že ty kombinace těch nastavení tvoří nějaký spočítatelnou množinu prostě kombinací, kterou ty jsi schopen projít všechny casey a ověřit, že to má, a jakmile tam zavedeš prostě Turing complete, tak je to NP hard, to znamená, že to není spočítatelný. Jsou takové věci, které jsou překvapivě nespočítatelné, když si říká, že by spočítatelný být měli. Třeba problém obchodního cestujícího. Znáš? Jo. Ale kdo to vysvětli? No, to je hrozně jednoduchý, jsi obchodní cestující, několik měst a ty musíš najít nejkratší trasu mezi těma městama. Já vím si, že prodáváš boty a chceš jít do Prahy, do Brna, do Ostravy. A teďka do někam, v jakém pořadí prostě máš vzít ty města, aby ta cesta byla nejkratší. A tohle překvapivě
nemá žádný algoritmus, který by ti umožnil neprojít všechny cesty, aby ses dosáhl optimálního výsledku. To znamená, ty musíš propočítat všechny kombinace. A počet měst faktoriál. To znamená, 5 faktoriál je ještě spočítatelný. 8 faktoriál, to je 1x, 2x, 3x, 4x, 5x, 6x, 7x, 8. Nejsilnější počítače na světě dokážou spočítat nějakých 20 měst. To je nic. To je hrozně málo. Jako, to je a jsou do miliardy, miliardy, blbých 20 faktoriál, ale je to hrozně velký číslo. Jak vůbec můžou fungovat ty navigace, co máme prostě v mobilech a tak dále? No oni aproximují, oni nejdou prostě po nejlepším výsledku a říkají, že prostě dokážeme spočítat třeba 1000 měst s 1% prostě nepřesností. Že možná, možná existuje ještě optimálnější cesta, v jakém pořadí ty města projet, ale tu už nejsme schopni spočítat. A to, tím jsem chtěl mi ilustrovat, že i jednoduchý problém najednou může explodovat do nespočítatelných množin a to je ten Turing Complete, že tam můžeš vytvářet takovéhle věci. Teď je otázka, proč by to vlastně mělo vadit? No, protože ty kontrakty musí někdo verifikovat. A jak chceš verifikovat kontrakt, který má takovéhle nekonečné množství možností? Proto ty musíš udělat to, že omezíš, mu se říká tie your hands to free your mind, omezíš si počet možností, aby si to mohl dobře pokrýt. A to je přesně to, co jsou ty bitcoinové smart kontrakty a co ty etherové smart kontrakty nejsou. Dobře, dobře, děkuju. Softwarová verifikace, tečka. No a když se teďka jako hází termínama jako Web3, možná vysvětli mi, co je Web 1 a Web 2. Já nevím. Já tam dělám jenom 20 let a nevím. To je vždycky tak, že někdo napíše nějaký článek, tam vyjeví svůj názor a ty lidi se pak zuřivě hádají, co to je nebo není. Jo? To je takový programátor mladý z Ruska, Dan Abramov. Na začátku, když vznikla javascriptová knihovna React, tak on napsal článek o smart and dumb komponentách. Říkal, že use interface se ty komponenty dělají na chytrý a hloupý. A používal to jenom jako nějakou ilustraci. A nedávno někde napsal, že nejradši by ten článek nikdy nenapsal, protože pod tím se lidi zuřivě hádali, jaká komponenta je smart, jaká je dump a jestli náhodou nemůžou být v obě smart and dump najednou a jestli to je dobře nebo špatně. Prostě úplně kolik andělů může tančit na špičce jehly diskutací a také to je s webem 1, web 2, web 3, to je prostě marketing, to nemá žádný význam, to není žádně přesně definované slovo. A pak, že se o tom nemůžeme bavit. Prostě, když mi dáš nějakou definici, tak se o ní pak můžeme bavit, ale že web 1, nějaký klient, server, web 2, já nevím prostě, jako jo. Shodou okolností já dělám projekt, který některým těm výkladům, co by mohlo být web 3, celkem hezky odpovídá, ale nemá to s shitcoinama a Ethereum vůbec nic společného prostě. Se říká, že web 3, jakože nějak, já ani nevím, prostě já to všechno nečtu prostě. Já vím, že někteří mý kamarádi programátoři to slovo mají zakázaný v Twitteru, protože to prostě ty lidi jsou lunatici a nejsou schopní dostat jako ani popsat problém, který řeší. Jako, co to řešíš? Co to má dělat? To se mi stalo mimochodem, když jsem nastoupil asi do první práce do Atlasu, tam byl mladý programátor a přinesl mi ukázat kus kódu. Co si o tom myslím? A já to jako koukám a říkám, tak nějaký kód, no. A on, no ale co si myslíš, je to dobře nebo špatně? A co to má dělat jako? No takhle tady něco nastavíš a říkám, no, ale jako co to má dělat prostě? Jo, a on si prostě jako něco naprogramoval a něco to dělal, ale nevěděl, k čemu to je prostě. A chtěl, abych mu řekl, jestli je dobrý nebo špatný. A já jsem jako, ne, ano, tak jako tady ti chybí středník prostě, ale, no, ale to není prostě, takže web 3 až toho něco vypadne, ale zatím z toho padají jenom skemy, prostě tiskárny peněz, nic tam jako nevidím. A protože mě daleko víc zajímá projekt, který dělá Tim Berners-Lee, jestli znáš, aha, to je velká věc, to se mi líbí, ale zase implementace hrozná, ale definoval velmi dobrý problém. To je problém, že nám uživatelům nepatří data. Yep. Data jsou rozprostřený mezi mnoha prostě službama a ty seš prostě vydaný na milost a nemilost prostě těm službám. To je velký problém a na tom pracuji a to se snažím jako vyřešit. A vtipný je, že jako je to decentralizovaný, to hrozně decentralizovaný, protože to máš u sebe a tak dále. Takže hodně to odpovídá narrativu nějakých Web3 projektů, ale já jsem neviděl jediný Web3 projekt, který by k
něčemu byl a teď někdo... Teď ale se můžu fakt jako zase ukázat jako ignorant, protože třeba někdo chce nějaký decentralizovaný prediction markety a takovéhle věci, tak OK, tak ať to má, zatím tam jako nevidím nic, co by vyžadovalo jakýkoliv programovatelný monetární systém. Programovatelný peníze, jo. Ale programovatelný peníze, tak to můžeš mít, jsou i státní peníze. Jsou CBDCs? Ne, ale normálně, že tak si chceš dát platební bránu na stránku, tak si tam dáš prostě. A držíš nějaký peníze, který ti lidi poslali a můžeš v další databázi s ním dělat, co chceš, proč by to měl být Bitcoin. Jo, prostě mám pocit, že se snaží uvařit nějaký jídlo z nějakých ingrediencí, které ne zcela chápou, jako k čemu jsou, vlastně ani nevědí, co chtějí uvařit. Prostě jako takový, tak teď budeme něco dělat, protože něco děláme. A jsem fakt možná někdo označí hroznýho ignoranta, protože jako ten, já to sleduju 10 let, někdy zpovzdálí, někdy zblízka. Jo, ne, na to jsem zvyklý. Chceš implementovat peníze ve své aplikaci, no tak tam buď fiat, nebo tu platební bránu, nebo tak, co chceš dělat? Chceš emitovat peníze ve své aplikaci, chceš vydávat tokeny, tak to už je tiskárna. Aha. Jo, ono je to fascinující pozorovat, jak se proměňuje to, jestli máš jako otevřenou mysl, nebo jsi úplně ignorant hovatský. No. Podle toho právě... jestli říká, že to je jenom tiskárna na peníze nebo ne, protože já, když jsem byl jako na té shitcoinové straně, tak jsem byl ten s tou otevřenou myslí. A když teďka lidem říkám, hele, já jsem si tím prošel, 3 roky jsem prostě tady fakt jako hledal ten smysl a zjistil jsem, že tam žádný není, takže teďka teda jsem jako minimalista, že jsem fokusovaný jenom na Bitcoin, tak je mi řečeno, no ale ty už nevíš, co děláme teďka. Jakože prostě, to je ten Brandolínyho zákon, že je mnohem jako jednodušší vytvářet ty bullshity, než je vyvracet. To je strašně, ale úplně nesmírně paradoxní, že já jako moje primární komunita, já jsem programátor, moje primární komunita je programátorská. A tam jsem znal jako člověk, který se vrhá do všech experimentů, prostě Steigerwald, prostě každý půl roku nový framework, tam jsem největší otevřená hlava, což v jistou dobu jako byla pravda, protože ten ekosystém toho JavaScriptu vznikal, ale teď už jsem spokojeně prostě je velmi konzervativní a teď se zase vrhám do úplně jiných věcí, do local first software, takže já jsem jako hlava neuvěřitelně otevřená v programování a pak přijdu jako do shitcoinu a tam je nějaký idiot, který napsal řádek kódu v životě, řekne, že jako já jsem hlava uzavřená, tak to je fakt jako vtipný prostě, jako jo, protože já jsem jako král slepých cest v programování, abych to skutečně mohl školit, tak jsem musel vyzkoušet všechny cesty. Prostě já jsem si neřekl, že funkcionální programování je nejlepší, protože chci být cool, ale protože jsem k tomu došel až jako k poslednímu, poté, co jsem prošel všechny ostatní slepý cesty, zkoušel jsem všechno možný, načítal jsem tlustý knížky o dependency injection, prostě vymáchal jsem si v tom hubu fakt hnusně, prostě opravdu to je neuvěřitelný zdroj frustrace, zklamání, prostě chyb. Prostě, jo, to je, to si nikdo nevede představit, jako co 99% kódu, co jsem napsal, můžu vyhodit, prostě, to je neuvěřitelný náprodukce odpadu, aby člověk vyrejžoval prostě ten kousek toho zlata, který pak, jako já můžu říct, jo, tohle, jo. Já jsem školil programování dlouho a furt programuju aktivně, protože mě živí Bitcoin, tak mám čas si s tím hrát a soustředit se na experimenty a pak mi to někdo řekne, tyhle, že mám že odmítám experimentovat a nedělám nic jiného, než experimentuju v tom programování. Jo. Proto se tak strašně straním, prostě, že vidím, kolik času to stojí, jak je to drahý, prostě život ti utíká mezi prstama, je to fakt tragédie. Tak proto vidím, že ty lidi prostě někam jako lumíci jdou, prostě jsou ty lumíci a skáčou z těch útesů, tak říkám, to nedělejte. No. Co si myslíš o NFTs? Kdyby chtěli, abych se tě na to zeptal. Jak to bylo ten v tom vtipu, že všichni brousejí tvoji manželku, ale ty máš certifikát na to, že je tvoje manželka? Bylo to nějak takhle, no. NFT je prostě certifikát manželství, zatímco všichni brousejí tvoji manželku, ať chceš nebo nechceš. Jo, takže nic to nevynucuje, nic to nezaručuje, je to prostě, ale samozřejmě proof of existence přes hash v nějakém blockchainu smysl má, to existuje už dávno, ale ono to má překvapivě málo využití. Timestamps. Ano. Timestamps má to nějaké využití, ale že prostě, a oni zase
to má jako marketing. I John Van Hranat naskočil a já mu říkám, že, no tak jako on nějak propagoval nějakého umělce přes, na NFT, já mu tam jenom píšu, ale ví, že NFT prostě nic nezaručuje. A on říká, no já to myslím jenom jako marketing pro něj, aby prostě nějaká nová věc. Já si myslím, že umění, který se musí prodávat nějakým podvodem, je hnusný umění. Mm-hmm. Jo, prostě to umění má cenu samo o sobě, protože je vzácný, protože to je nezreplikovatelný, takhle se liší věda od věda od umění. Mm-hmm. Věda je celá založená na tom, že něco uděláš, až se schopný to replikovat. Ale umění je umění, protože není věda, protože to je nereplikovatelný. I když většina současného umění je ta věda, jak vytvořit ty replikovatelné věci, tak ale neuděláš nový yesterday, novou písničku, nenamaluješ nový obraz. Je to nějaká forma kondenzované vzácnosti, protože to ne každý umí, protože to je umění. Mm-hmm. Jo, a jestli to musíš prodávat marketingovýma podvodama na FT, tak seš loser. Prostě. Non-functioning testicle. No, něco takového. Já furt tomu říkám NTF místo NFT ještě, jo, protože jako nevidím tam žádný. Aha. Prostě prodávání poukázky, žetony, tokenizace, furt do kolečka snaha tisknout peníze rafinovanějším způsobem, snaha někoho ošulit, zneužít z toho, že jsi chytřejší, nebo že jsi... Je to prostě, já to nemám rád, podvody. A je fascinující, jak se jako proměnily tyhle narrativy, když ten předchozí narrativ jako totálně vyhořel, totálně selhal. Colored coins? Colored coins, možná to se nikdy zase tak nevyhlo, ale ICOs, nebo ICOs je v podstatě jako colored coins nápad, že jo. Prostě ICO 2017-18 jako obrovský hype, všichni jako velký investoři, prostě Bloomberg o tom psal, prostě to je ta budoucnost toho fundraisingu. Ale to je moje programátorská cesta byla velmi podobná, já jsem se taky spálil na spoustě věcech, protože jsem prostě nevěděl, že to je špatně. A ty lidi, kteří se tomu to tolik nevědí, se prostě musí spálit, aby se naučili. To je prostě jako, já samozřejmě pro nás je easy. Hele, já to řeknu takhle. Já kdybych si nepřečet články Olega Andrew v roce 2013, tak by mi fůra věcí taky unikla. Já jsem neinklinoval k Bitcoin maximalismu. Asi proto, že bych tam měl tu monetární technologii. Já jsem jenom začal tím konvergencí, že když je to jenom o trošku lepší, tak se k tomu budou stahovat, protože čím to ty peníze fungují nejlíp, když jsou jedny. Jo? Takže oni je konkurence a to byl úplně, to byl 2013, počátek. Oleg Andrejev, že jo? Oleg Andrejev. Universe wants all money, one money. Universe. Ano, to je skvělý článek, ten mi otevřel oči a pak jsem pokračoval dál a dál a víc jsem se v tom jako názoru utvrzoval. Samozřejmě můžu se samozřejmě plést, Čína prostě zavede nějaký China coin, bude mít velkou hodnotu, ale víš, co je hezký, že ona fura věcí bude mít jako nějakou hodnotu, ale to nevadí, protože i kdyby Bitcoin používali jenom bitcoineři, a byly na nás konstantní množství, tak už se tu hodnotu plní. Hmm. To je ten důvod, proč Bitcoin neumřel ještě. Protože ty lidi, co mu věřej a to, že mu věřej, skutečně funguje. Znamená v té víře, že neprodají všechno svoje bitcoiny a nehodí je do něčeho jiného. Hmm. Protože mu věřej. A to je to, co musí vykolíkovat. A těch lidí je čím dál tím víc, jako tam je konstantní skupina. No a mají děti, takže musíš vychovat bitcoinery. Přesně, a teďka dceři budou už jako dávat kapesní v Lightningu. No vidíš, no jako přesně tak, jako také se to šíří, takže někdo, kdyby mě někdo chtěl usvědčit jako z omylu k bitcoinového maximalismu tím, že v Číně vznikne nějaký coin, který bude mít nějakou hodnotu, tak říkám, ano, ale to neinvaliduje to, že já preferuju tohle a lidi, a spousta jiných lidí taky. Mm-hmm. Jo, on by invalidovalo Bitcoin maximalismus, kdyby maximalisti přestali být maximalisty. Mm-hmm. A dovedeš si představit něco, že by se něco takového mohlo stát? Už ne. Tak vidíš. Nepředstavíš si, že by to... Jo, i kdyby ten kurz spadnul teďka na 3000, tak do toho, jakože se to stalo nedávno z 20 na 30, tak příště do toho bude šlejt, ono se to vrátí zpátky. Ze těch samých důvodů, proč to předtím narostlo. Mm-hmm. Jo, cyklus do kolečka. Jo. Takže tak. Hodně lidí nechápe hodnotu proof of work a myslí si, že proof of stake to může nahradit. Vždycky se mě pobaví, že ty core Bitcoin maximalisti tam žerou ty stakey. Říkají proof of stake, proof of stake. Ne, tak proof of work. Chceš, jako máme tady rozebírat, to je asi známá věc, už ne. Nebo... No hele, jako je to známá věc. Ale zkus to vysvětlit prostě svýma slovama, jako proč pak jako potřebujeme ten proof of work a proč to proof of stake prostě nikdy nemůže nahradit.
Protože musíš nastavit lidem odměnu za to, že něco chrání. A ta odměna musí být konstantně udržovaná a konstantně vynucovaná. A proof of stake nemá aspekt času. To je ten problém. Proof of stake využívá toho, že si něčeho dosáhnul a na základě toho můžeš hlasovat. A nemá proof of stake faktor plynoucího času, což ten Bitcoin má. Mm-hmm. A ty bys někdo řekne, no na co tam je třeba čas? To je kotva do reality. Čas, že ten konsenzus musíš obnovovat, abys věděl, že tam ten zájem je a přizpůsoboval tomu. Ten Bitcoin je dynamický, že se ta obtížnost přizpůsobuje. Padne půlka minerů, obtížnost klesne. Je to živý systém, který reaguje na nabídku poptávku. Když to proof of stake je mrtvý systém, který nereaguje jakoby na nic. Protože, a já mám pocit, že si to vysvětluju dobře, nepřipravil jsem se na to, ale proof of stake vede k centralizaci, vítěz tam jako skutečně bere vše a už nemá žádnou motivaci nic dělat. Tudíž, jakou mám motivaci něco dělat, jako finanční nebo ne, ale tady máš prostě Bitcoinu, máš lidi, kteří jsou placený za to, že způsobují, že rozbití Bitcoinu je drahý. Mm-hmm. Že někdo musí obětovat nějaký vlastní náklady. Mm-hmm. Když to v tom proof of stake, co musíš obětovat? Nic prostě. Můžeš tu, když máš, jo, když to ten proof of work zajišťuje těm minerům příjem z těch transakčních poplatků a motivuje je k tomu, aby se chovali hodně, byli hodní. Když budou zlí, spálí hrozně moc energie a nic nezískají. Když budou hodní, to, co mají, je odmění. Mm-hmm. Jaká je incentiva v tom proof of stake pro ty lidi, kteří třeba se zblázní, někdo to akumuloval hodně, zabije to, už to vydojil, vznikne další. Já mám pocit, že to nevysvětluju úplně dobře. Vysvětluju to trošku filozoficky, musel bych se na tu otázku zamyslet. Mám ji zodpovězenou, přemýšlel jsem o tom milionkrát samozřejmě, jsou různý pohledy, jak se na to koukat, ale a když řeknu, je to kotvička do reality, nebo uvedu ten příklad od Olega Andrewa, to jsou všechno hezky hrozně s tím, že vlastně seš v jeskyni a nevíš, jako, a potřebuješ vědět, že ta informace je pravdivá, taky někdo musel podložit vlastní prací, musel něco obětovat, aby ta informace, a což je přesně to, že v Bitcoinu samozřejmě platíš transakční poplatky prostě, ale platíš Bitcoin i inflací, protože Bitcoin má pořád ještě inflaci, protože přibývá, takže to, ty vlastně na začátku si platil subfunkčnost té sítě Bitcoinovou inflací a čím dál tím víc, ta inflace klesá a jde to na úkor těch poplatků a ty peníze někam jdou a kam jdou? No do toho, aby ten systém se zachoval funkčním. Tím, že se snažíš vytvořit systém, který nic nestojí, tak tam nemáš žádný lidi, kteří by dostávali peníze za to, že ho udržují. To mi asi přijde jako nejhezčí vysvětlení, že tam musíš mít lidi, aby si odlišil, že někdo něco dělá, protože vlastně teoreticky bys vlastně nemusel dělat jakoby nic, protože by to celý Bitcoin by mohl běžet na jednom počítači prostě. Tak máš tam nastavený systém toho pálení, který odměňuje ty lidi, kteří ho udržují v chodu. A teze je taková, že hodnota toho jako celku za ty náklady stojí. Ale zároveň, kdyby nestála, tak opadne zájem, ta cena za ten Bitcoin klesne. Takže ono to je v obrácení. Ten Bitcoin stojí jenom tolik, kolik lidí jsou za něj ochotní platit. Jo. Což je hrozně hezký. A lidi jsou evidentně ochotní platit hrozně moc, protože ty myšlence věřejí a ta víra se materializuje v těch penězích, které platí těm minerům za to, aby to udržovali a ty mineři to fakt udržujou. Takže tam je nastavený jako ten mechanismus, který způsobuje, že to běží samo o sobě. A když z toho odebereš ten mechanismus, ten šém, který tomu dává život, proof of stake, řekneš, nastavím nějaký pravidla a už na to nikdy nešáhnu. A budeš se snažit ten pravidla nastavit, tak zrušíš tu vzácnost, zrušíš prostě, můžeš samozřejmě na úrovni protokolu jako zakázat změnit protokol, ale my všichni víme, že všechno se dá hacknout. V softwaru zvlášť prostě, jo, neuvěřitelný, to, o tom jsem mluvil kdysi dávno u Kicoma, jo, že ten software je hrozně hacknutelný, že by jsme mohli mít teoreticky nějaký proof of work, jakoby, že udělaný virtuálně v softwarem, ale jeden hack a konec. A konec, prostě. A konec. Ale ty nehackneš to, že pálíš elektřinu. To by se musel vytvořit perpetuum mobile. Ale kdybychom měli perpetuum mobile, tak by to byl asi velký problém prostě.
Všichni bychom museli mít to perpetuum mobile a vyhrával by ten, kdo by měl těch perpet. My vlastně máme perpetuum mobile, to je to slunce na obloze, že jo? To je takový nekonečný zdroj energie. Takže ani tak by to vlastně nebylo jako sestřelitelný. No, je to na delší vysvětlování, neumím to říct takhle jako v pár větách. Ale mně se líbí, že odkazuješ na ten koncept času. No. Protože takhle argumentoval Satoshi ve white paperu, že máš ten open timestamping server a díky tomu to vlastně může celý fungovat. To je jakoby ten hlavní přínos, který zaručuje, to je právě ta úžasná věc, která zaručuje tu neměnou monetární politiku, protože čím víc prachu vrhneš na těžbu, tím jenom zvedneš obtížnost, ale ten čas, ten tík je stejný. No. Jo, kdybys tam neměl proof of work, tak najednou tu emisi můžeš zrychlit. Jak poznáš plynutí času, když tam žádný nemáš? Najednou by lidi museli používat prostě hodinky v zařízení. A jak v distribuovaném systému ověříš, které hodinky jdou napřed a které jdou... Jo, musíš tam mít čas, aby si řídil množství uvolňování těch bitcoinů. A zároveň obtížnost. A když tam ten čas nemáš, musel bys nějakým způsobem vybrat, komu jdou ty hodinky správně. Mm-hmm. Jak bys to dělal? A kdybys to dělal počtem coinů, co on má, tak bys ten systém zakonzervoval. Nereagoval by na změny. Mm-hmm. Tak asi takhle, když to vysvětlím. No, ono to jako do značné míry působí, že ti tvůrci altcoinů si skoro ani nepřečetli jako ten white paper, nebo to prostě nepochopili, proč to poskládal zrovna takhle. A prostě přijdou, řeknou si, tohle celý je zajímavý, ale zkusme vyndat tady ten faktor. To nejsou tvůrci, to jsou copycats. No. Je to software, tak oni vezmou software, změní tam pár věcí a ani nevědí, jak to funguje. Pro ně to je kolikrát větší záhada, ten jejich vlastní výtvor, než pro lidi, co ho vidějí poprvé, ale viděli jich 20 už takových podvodů. Tohle je krásná Jota. To Solana, nebo Jota taky. Jota, prostě to je, ty programátoři musí být úplně perplex z toho, co se jim tam děje, prostě. Taková jedna holčina, která z tu Jotu prostě jebe furt na Twitteru, já teď, když si dávno, když nesleduju, a myslím, že to zhortilo, to je opravdu, jako posluješ děti, kteří si staví bábovičku a přijde vlna a sejme jim to prostě, a tam sedí ten člověk, který prostě postaví hrady z písku a říká, jako... Jsou toho daleko víc zmatený, nevědí to prostě. No. Tak, ale má to hezký marketingový stránky, je cool název a nějaká korporátní krysa se toho chytla, aby ti mohla ponížit svého šéfa na meetingzích, prostě, protože dělat z něj debila, že tomu nerozumí. Jo, to vyřeší, ne? Dáme to do blockchainu, ne? Prostě. Na to slouží, prostě, aby si lidi navzájem jako podváděli, ty, co samozřejmě jsou morálně trošku v krizi a mají sklony se podvádět navzájem, tak si k tomu berou na pomoc prostě. Bůh už není tak populární, protože to Bůh prostě nekomunikuje s lidstvem, takže se tu neobjevil, takže můžeš si dovolávat Boha, ale neodpovědět. Ale můžeš dovolávat blockchainu prostě a nějakých kryptovýrazů. Jo, to je ten obskurantism, jak o tom furt mluvím. Děláš tu myšlenku tak složitou, že se nedá prostě racionálně protože nebyla ani deliver. Je to, my lidi každý máme komunikační protokol a ty ho zahltíš šumem. Zahltíš ho šumem a ta druhá strana, když neidentifikuje ten šum, tak se snaží identifikovat něco, ale je to jenom šum prostě. No a mezi tím, co se snažíš ty rozebrat, ten předcházející šum, tak jako nabíde tu na dalšího, no? Přesně, teďka jsem četl nějakého ruského politologa, disidenta, který přesně říkal, že takhle funguje ta Putinova doktrína, že on vlastně řekne strašně moc věcí, které jsou strašně obecní. Vlastně nikdo vlastně přesně neví, co to denacifikace a co to druhý, demilitarizace přesně jako znamená. Takže prostě lidi debatují, jak to ten vůdce myslel a je 20 konkurujících se prostě tezí, že jestli ta denacifikace zahrnuje i Donetsk nebo ne. Že jo? Včera v televizi řekl, že vlastně je jako Petr Veliký, že si to vlastně jenom bere zpátky. Prostě, jo? A takže tam není jedna teze, kterou můžeš odmítnout. Je tam 20 prostě, a to se říká, že to dělá i ta hybridní válka ruská, že oni generují množství šumu, až lidi nevěří ničemu a jsou daleko snáze manipulovatelnější. Což si myslím, že ta kryptoměna scéna funguje velmi podobně. Generuje takový množství šumu, že si ti to zahltí vstupy a vlastně už nejsi schopen říct, kde je pravda, kde lež, protože v tom svým
kognitivním symbolickým systému už máš prostě totální bordel. Hmm. To sami dělá politika, stát, spousta kvazi ekonomů, je to prostě nějaký evoluční mechanismus, když nemůžeš použít prostě svaly, nemůžeš prostě zakousnout toho protivníka, tak ho prostě ukecáš, prostě užvaníš, zmateš prostě. Jo, je to to samý. Myslíš si, že Ethereum přejde na Ethereum 2, na ten proof of stake a sharding a že to přežije? Dobrá otázka, nevím. To totiž bude tak, že ono to přejde, nepřežije, ale oni budou tvrdit, že to nepřešlo a přežilo. To je přesně ten informační šum prostě, to nebude dávat smysl. Oni něco, když se na toho Vitalika podívejte, to je obskurantista par excellence, furt mějí názory, furt prostě ta dezina, takže oni řeknou, že vlastně přešli, i když nepřešli, nebo nepřejdou, i když přejdou. A když to bude průser, tak tomu budou říkat, že to je úspěch. A když to bude úspěch, tak tomu budou říkat, že to je průser. Totálně ty slova nemají vůbec žádnou hodnotu. Ten Vitalik furt na tom Twitteru jede strašně složitý věci prostě. To je to, co ti zahltí vstupy bullshitem. Nemáš šanci v to, jak mu můžeš říct, že nemá pravdu, když řekl šest různých věcí. Mhm, jasně. Je to tak? Takže jestli Ethereum asi na něco přejde, něco nepřejde, pak se to přejmenuje, bude se jmenovat prostě Mňau Ethereum prostě, aby to bylo cool, prostě bude se platit v mňaucích prostě a bude se tvrdit, že to je prostě obrovský úspěch. Bude to úspěch, nebude to úspěch? Já vždycky, když se snažím předpovídat budoucnost a něco si napíšu a pak se na to zpětně podívám, tak ta realita je tak složitá, že to neodpovídá ani jedné předpovědi, nějakému mixu, něčeho. Jo, prostě. No a na ta roadmapa je teda dvojky se taky dost Ta roadmapa je čistý trolling, to je obrovská papír a na konci, co to tam bylo na konci vpravo dole? Nevím. Tam byl nějaký, prostě tam nechal nějaký for, jako když někdo píše diplomku a napíše do půlky prostě všichni jste čuráci, se rovná vás, nenávidím tu školu a přál bych se, abych to nikdy nestudoval. A necháš to na stránce 36 a víš, že ta komise si to nepřečte prostě. Tak přesně vypadala Vitaliková roadmapa. Tam na konci bylo něco a už nevím, a všichni říkali, tak to nemyslí vážně. Co to bylo? Já už jsem zapomněl. Něco takového tam bylo. To něco nějaký bullshit tam byl prostě, nějaký, já nevím, něco. A abrakadabraka. Něco jako když ze Saxány prostě, jako Ulchy Betras Dochvan Ende Ende, prostě nějaký jako abrakadabraka prostě, jo. Jak mám jako říct, že to je lež nebo není to pravda, když to nic není, prostě. No, souhlasím s tebou, já si myslím, že to taky proběhne zhruba, takže bude jako pořád rolloutovaný to Ethereum 2, no. Ale furt poběží Ethereum 1 a bude to prohlášený za úspěch. Podobně jako Putin jako prohlašuje za úspěch vítězství na Ukrajině, ačkoliv prostě ztrácí jako desítky tisíc. Já si myslím, že jestli jeho cíl je prostě tu zemi totálně rozmrdat, tak jeho úspěch je, že tu zemi totálně rozmrdal. Takže tady bych ani nemyslel, že zkouší nějakou prostě hlavologii, ale navíc ani nevím, kolik se si mu odváží říct, prostě, co mu taky říkají. On nemá internet, nemá televizi, Putin, prostě, že jo, oni mu tam říkají, on může fakt žít v domění, že to tam děsně jako vyhrávají, za to jo, mu třeba kolik lidí umřelo, prostě, on může být, věřím tomu, že Putin si myslí, že tam žádní základňáci nejsou, že mu to zatajili, prostě, že už ho úplně prostě v těch lžích, jo, to se to je takováhle ruská mytologie. Car je dobrý, ale ty horáci jsou špatný prostě. To tak jako může klidně bejt prostě. Nevíme nic. A samozřejmě to prohlašuje jako za úspěch, protože úspěch je to, za co on prohlásí, že je úspěch. No jsem ale jako zpátky k Ethereu. Jsem jako velice zvědavý a bude to podle mě velice zábavný jako pozorovat tady ten merge a splurge a jak to tam prostě nazývají všechno. To je taky jako krásný trolling, jak nazvali ty jednotlivý fáze. Jo, to jsem přejedl kvůli tomu, aby tam písmeno se jedno vyměnilo, purge, merge, něco takového, to jsem taky zaregistroval. No na chvíli úrovni to sleduju a to život je příliš krátký na to, abych to sledoval víc. Jasně, jo. Určitě. Pojďme se bavit o důležitějších věcech. No, možná ještě nevím. Shitcoiny vyhrávají, prostě máme tady, už bavíme hrozně dlouho, nudíme lidi a bavíme se v hovnech furt. Já se nechci bavit v hovnech, pojďme se bavit o nějakých rozumných věcech prostě. Jako už to, že se o těch shitcoinech tady musíme bavit, je prostě vítězství shitcoinů prostě. Hmm. Je to shit, když to nebude nic, ukaž mi, že něco funguje, ukaž mi, co to řeší, pak se bavíme, do té doby mě tím neotravuj, můj fokus je vzácnej. Jo, mám daleko prostě složitější, zajímavější věci na přemýšlení. No, jo. Tak asi tak bych to řekl. Tak se pojďme možná bavit o Bitcoinu. Ale to je těžký, jako k Bitcoinu bylo všechno řečeno.
Mm-hmm. Tak máš nějakou otázku? Ale dojedem tvoje otázky a pak můžu mluvit hodiny a hodiny bez zastavení. Někdo se ptal na security budget, což jako za mě je takový, prostě to od stolu nikdy nevyřešíme. To musíme zažít, ano, musíme nevíme, prostě vidět. Nevíme. Jestli to lidi budou chtít, tak se to vyřešej. Jestli to lidi chtít nebudou, tak se to nevyřešej. Tečka. Mm-hmm, krásný, dobrý. Myslíš, že by se dalo na Bitcoinu něco zlepšit? Zlepšuje se na něm něco furt. Pořád se něco zlepšuje. Jako to není, jako, není tam nic. Dál. Někdo se ptal, co kdyby Bitcoin z jakéhokoliv důvodu selhal, ale myslím si, že to už si taky zodpověděl. Poptávka je, musela by zmizet poptávka. Kdyby se Bitcoin další selhal, tak by to byla strašně dobrá zpráva. Proč? Protože by nebyl potřeba. Mm-hmm. No. No, takhle. On by, jako mohla by selhat jedna iterace Bitcoinu a nahradilo by ji hned jako druhá iterace Bitcoinu. Ten a nevíš, pokud by ji nenahradila, tak by se selhal. Co to znamená selhal? Definuji, co to znamená selhal. Za mě to určitě není něco jako flippening, protože to je úplně arbitrární záležitost, že něco může mít větší tržní kapitalizaci. Protože to tím nenahradíš to, je takový, to co řeší Bitcoin. Ani nevíme, jakou tržní kapitalizaci to má, když to Ethereum ani neví, kolik těch Ethery je. Že jo? To samý problém s Monerem. Nevíme v monetární politiku, nevíme, kolik je Moner prostě. Že jo? No, dlouhodobě nevíš. Jako možná, pro mě by Bitcoin selhal, kdyby prostě teďka nakoupil za ty prachy a do 10 let se mi to nevrátilo. To by mi bylo pro mě jako selhání. Mm-hmm. Zajímavá definice. Ale musel bych samozřejmě zkoumat, ale zase rozumíš, ono by se to, jako kdyby ten Bitcoin šel systematicky 10 let v kuse dolů a všichni ho rozprodávali a tak dále, tak já bych byl asi jako smutnej, protože jsem tam utratil furu peněz, ale vím, že se to nestane, protože já vím, proč ho lidi kupujou, aby se bránili nějakému zlu. Kdyby to zlo pominulo, hele, já nevím, jestli za 10 let nevymysleli prostě nějakou modifikaci genetického kódu, která způsobí, že budeme všichni mít telepatii a budeme prostě poměřovat ty preference úplně jiným způsobem a pak Bitcoin nebudeme potřebovat, tak jestli Bitcoin skutečně je že kvůli tomu, že nebude potřebný, tak to bude jako dobrá zpráva, protože lidstvo se posunulo na nějakou vyšší evoluční úroveň, což se samozřejmě klidně může stát, jo, ale tak když jsem ptal v 15. století, jestli selže zlato. Rozumíš? Tak jako, ano, jednou zlato skutečně selže, ale to je super, že už budeme mít Bitcoin. Jo, prostě. A já vím, že ten důvod, proč ty lidi ten Bitcoin chtějí, ty bude fura a jsou stálí, neměněj. Jo, museli by, jako když jsme žili v čistokrevné anarchii a měli jsme nějakou skutečnou konkurenci tržních měn a tak dále, jo, ale tak to by bylo tak super, že bych mě fakt ten Bitcoin nebolel prostě. A lidstvo by se mělo daleko líp prostě, rozumíš? Mm-hmm. Jo, jo. Mm-hmm. Jo. Takže asi na takovýhle úrovni jsem ochoten debatovat o možnosti zmizení Bitcoinu. Poptávka je, takže je nabídka. Bitcoin je nabídka. Mm-hmm, jasně. Nakousil si anarchii, pojďme se bavit o anarchokapitalismu a o státu. Mm-hmm. Jako hodně lidí tak nějak nechce přijmout tu myšlenku, že Bitcoin je anarchokapitalistický, že to je v podstatě čistá esence anarchokapitalismu. Souhlasíš s tím? Jako s tady tu definicí? Samozřejmě. Já jsem zamýšlel, co bych k tomu řekl. Jako. Ano, Bitcoin je anarchie, protože mu dává lidem možnost prostě uchovávat hodnotu takým způsobem, aby o ní někdo nemohl připravit, ať už krádeží nebo kvantitativním uvolňováním. Aha. Takže cokoliv dává lidem víc svobody, je z mýho pohledu anarchie. A cokoliv lidem tu svobodu ubírá, je stát. Mhm. Bych chtěl ty slova nějak definovat, tak anarchie je prostě opak státu, to se tak bere. Stát je založený celý na kontrole, na tom, že ti ubírá možnosti rozhodovat se. Takže opakem státu je, že máš víc svobody a myslím, že víc svobody je jako dobrý. Mhm. Já jsem si tady vypsal z tvýho facebookového statusu, z tvých legendárních facebookových statusů. Jedno jako fakt hezký vyjádření anarchismu, tak já to přečtu. Anarchista se z vás stane v okamžiku, kdy si uvědomíte, že na zákonech nejsou nejstrašnější jejich konkrétní znění, ale to, že zakazují alternativy, tedy možnost volby a to na věčné časy, protože zákony se až na vzácné výjimky neruší. Stručně řečeno, to nejstrašnější na zákonech je to, že jsou monopolní. To je podle mě jako hezky vyjádření, co to je stát versus co to je anarchismus. Zkus ještě trošku rozvíst, jako proč je stát zlo a proč ta snaha o monopolizaci vlastně všeho je tak špatná. Protože to debilizuje společnost. Každý
člověk, ale nejenom člověk, ale i zvířata dokonce se jako rozhodujou. Tak ty zvířata se rozhodujou, jestli budou jíst ráno nebo večer. To není zase tak podstatný, ale lidi prostě činí rozhodnutí. A ta svoboda je možnost činit nějaké rozhodnutí, že něco nikomu uděláš. A když to ten stát zakáže, tak tím omezí kvalitu té společnosti. A teď samozřejmě to bylo jako velký binární výrok, ale zase všichni shodneme na tom, že zákaz zabíjet lidi je docela dobrý, že vražda by měla být postihovaná. Jenže to, že my máme státní zákaz vraždění, co zase tady všichni shodneme, že není dobrý vraždit lidi, způsobuje, že my už nemáme jiný způsob penalizace toho jevu, který my nechceme. My nechceme vraždit a není tu máme jeden monopolní zákaz vraždění. Ten zákaz vraždění je za to, že kdo vraždí, ten počítá s nějakým trestem třeba. To je myšlenka těch zákonodárců, dáme vysoké tresty za vraždy. Ale většina vražd, aspoň v Česku, neprobíhá v tím způsobem, že by si člověk říkal, tak teda je lidská bytost, mě fakt sere, kouknu se, jaký jsou za to tresty. Ale jdu do toho. Takhle to nefunguje. Takže ten zákonodárce monopolně ustanovil zákaz něčeho, co já taky nechci, ale to jeho monopolní způsob potlačování toho jevu nefunguje. Většina vražd se odehrává v rodině, mezi sousedama. Jsou věci, kterým by se dalo předcházet. Mm-hmm. Dalo by se tomu předcházet, ale ten systém, který my máme, státní monopolní, neskouší, co funguje líp, co funguje hůř, protože je monopolní. Mm-hmm. Takže my se můžeme bavit, když se bavíme o zákazu vraždění, aby byl nějaký extrémní příklad, co konkrétně má být obsahem toho zákazu, jestli si mají být tresty vysoký, tresty smrti, tresty nízký, ale úplně zcela pomíjíme, že můžou být třeba alternativní způsoby, které by omezovaly vraždění ještě víc, právě díky tomu, že by tomu předcházeli tak, že by víc řešili problém jako s psychikou, vidíš, že soused se chová divně, prostě někomu může jebnout, nevíme nikdo nic, prostě potřebuje pomoc, dal se tomu předejít. Jo, takový to vraždění, říká se, že to vraždění v Americe je psychiatrický problém, není to zvládnutý, jo, to není problém zbraní, ale problém psychiky lidí, že je, jo, to jsou to vraždění ve školách prostě, jo, je frustrovaný, nemají ho rádi, prostě vidí se v tom a tak dále. No ale protože máme jeden monopolní systém, tak my toho potlačování vražd, tak nemůžeme zjistit, jestli by něco nefungovalo líp. Mm-hmm. A anarchie, oni lidi hledají v anarchii, říkají, jak by byly zákony v anarchii. No my víme, že by byly různý, že by jsme zkoušeli, co funguje a co nefunguje. A to je vlastně evoluce, že zkoušíš, co funguje a co nefunguje. A stát z něho pohledu je v podstatě antievoluční opatření, který zabraňuje zkoušení toho, co funguje a co nefunguje. Na daném území máš jenom jednu věc. Zákon, jak zalitý asfaltem, nemůžeš jináč. Mm-hmm. Což není vždycky špatně. Já jako anarchista by neměl být ten člověk, který chce co nejvíc evoluce, protože evoluce může požrat samu sebe. To je strašně důležitý anarchii. My známe model a říkáme si, že model společnosti, který chceme, je ten, kde je co nejvíc svobody a co nejméně donucování. Ale nevíme, jak se k tomu dostat. A kdyby jsme se zítra všichni probudili jako anarchisti a řekli jsme si, OK, co uděláme s tím státem, který nám tady zbyl od předku, s těma institucema. Včera jsem umřel smíchy, jsem si přečetl zprávu, že nový pedagogický úřad vznikl sloučením úřadu pro vzdělávání a institutu pro další vzdělávání. Bude se věnovat vzdělávání a dalšímu vzdělávání. Přísahám, že říkám, ty vole, co to je prostě, tam jaký někde probíhá evoluce, měli úřad pro vzdělávání a úřad pro další vzdělávání a sloučili to do úřadu pro vzdělávání a další vzdělávání, tak jsem říkal, ty vole, co to je prostě, to je, asi měli nějaký důvod, proč to sloučili, ale působilo to fakt absurdně. Z mého pohledu je stát antievoluční, že prostě si ty lidi nemůžou, tak ten úřad prostě, když ho založíš a tak dále, udržovaný penězma, nikdo ty výstupy toho úřadu nechce, ale furt to žije, to prostě zmražená evoluce, ale zase chápu, že třeba Židi si udělali stát Izrael, aby nebyli vyhlazený. Takže to je vždycky něco za něco. A
Je to reakce na co podmínky, v jakých žijeme. Jako evolučně jsme se dostali sem, trvalo to dlouho, evolučně to prostě nějak fungovalo, jinak by to nebylo. No, stát fungoval. Evolučně to nějak fungovalo, protože to prostě jinak ty lidi neuměli. My teďka už víme, protože to zkoumáme, že by to šlo líp, ale bohužel jsme brzdění tím, co jsme zdědili od těch předků, těma institucema, a musíme se bavit o tom, jak tu evoluci prostě odšpuntovat, aby jsme prostě, jsme si mysleli, že historie skončila a teďka tady Putin, Putler prostě kosí ty babičky, dědečky prostě z úplně nějakých absurdních. Ale my studujeme stát, víme, že to je důsledek prostě státu. Jo, že to je prostě nastavení těch incentiv, víme, proč to tak je. A víme, že se takový seniárny dějou i u nás. Ježíš Maria, my jsme jako Česko utekli Hrobníkovi z lopaty. Vyhrála spolukoalice, ale mohli nám vládnout prostě Babiš s fašistama a mohli jsme být na tom jako Orbán. Neposlali bychom Ukrajincům vůbec nic. Proto já mluvím prostě o významu státu a o významu anarchie a jak na společnost, že my si tu, jako lidi tu společnost můžeme utvářet jak chcem, což je úžasný prostě. Když se o tom bavíme, a navíc tu děláme celou historii lidstva, takže není důvod, aby jsme jako teďka přestali. Furt máme víc individuálních svobod, třeba jo, měli jsme otroctví, nemáme otroctví, velký pokrok a my můžeme jít ještě dál, ještě víc, si toho, když se o tom budeme bavit. No a to nejsložitější téma k diskuzi, protože není nic složitějšího než hromada lidí, kteří se nějak interagují a nějak chovají. No, ale naštěstí už hodně bylo vymyšleného a my se spíš musíme bavit o tom, jak to, co bylo vymyšlené, předat ostatním. Myslíš si, že demokracie napomáhá k dosažení větší svobody? To zase záleží, co to je demokracie, jak to nadefinuješ. No, samozřejmě je demokracie mnohem lepší než totalita. Může být demokracie totalita? Může být demokracie totalita. Karel Šimka, šéf nejvyššího správního soudu, velmi vzdělaný soudce na soudce, i na ekonoma velmi vzdělaný, říkal, že můžeš mít svobodnější společnost v zemi, kde není demokracie, a můžeš mít víc upírat lidem práva skrze tu demokracii. Že ty se skrze tu demokracii můžeš prohlasovat totalitu. Jo? Takže jako demokracie, jako svobodné volby, sama o sobě nezaručuje nic. A my to musíme obnovovat. Jako musím, jo? Takže jo. Z demokracie je samozřejmě jako nějaká vláda lidu. To je samozřejmě jako skvělá věc. Jak to bylo v tedy Pratchettovi? Demokracie typu je jeden muž, jeden hlas a já jsem ten muž. To je taky taková demokracie prostě. Jeden muž, jeden hlas, já jsem ten muž. Takže samozřejmě je to lepší, než to bylo, a může to být ještě mnohem lepší. Jako za mě třeba velký selhání demokracie, nebo co bychom asi označili za demokracii, Spojený státy, protože to měly být prostě individuální státy a stal se z toho jeden obrovský federální stát nakonec. A jako lidi nebyli schopni se tomu bránit. Jako trvalo to prostě nějakých 200 let. Nějaký právník říkal, že neexistuje myšlenka, kterou jako když napíšeš, aby si ji nikdo nevyložil úplně obráceně. Jo. Nelze prostě. A takže oni když stokrát napsali do té ústavy, nedělejte stát, tak někdo. Aha, tak musíme udělat stát, aby nebyl stát, nebo něco takového. Jo, že ta hlavologie, ta lidská schopnost otáčet slova v jejich významu je nekonečná. Takže, jako, a což je mimochodem pěkný příklad. Vlastně ta americká ústava, to byl takový proof of stake, snaha zakodifikovat nějaký úzus svobody, který ale nebyl tak, nikdo kodifikaci nevynucoval. Bylo to jenom na papíře. A lidi se tím jako měli řídit. Ale nebyl tam systém přímých odměn, jako v proof of work, nebyl tam žádný proof of work, bylo to jenom prostě zapsaný. Tudíž prostě ta Amerika postupně hynie. A pořád to je zdaleka nejsvobodnější země, jedna z nejsvobodnějších, prostě v mnoha ohledech, prostě sudíky za ní. Ale jako... Mně přijde na americký ústavě a ještě nějaký ten jeden z těch zakládajících dokumentů, jako velice fascinující to, že tam je fakt explicitně napsaný, že nic než zlato a stříbro nemůžou být peníze. A stejně to šlo obejít. Je to tam, je to buď přímo v ústavě, nebo v Declaration of Independence, nebo v nějakém dodatku. Oni se dělají ten dluh, nafukují pomocí toho, že definují nějakou bankovku, která je hrozně velká, nebo něco takového. Ne, to ne. Oni to obešli právě skrze to, že vláda vydává jenom dluh, jakože nevydává prostě ty peníze. A že centrální banka není součást vlády.
A prostě jako velice sofistikovaně byli schopni to obejít. No. No. A že to nedělají státy, že to dělá taky ta federace. Mně to přijde debilní snažit se dodržovat nějaký text, aha, napsaný dávno mrtvýma lidma. Stejně debilní jako snažit se ho porušit. Rozumíš mi? Třeba jako, jaký je všichni v Americe, jak přísahají na ústavu. Vždyť je to nějaký text napsaný dávno mrtvýma lidma. To samý v Česku u nás. Jak to ten zákonodárce myslel? Tam je úplně jedno, jak to myslel. Já vím, co chci já teď prostě. A v tomhle na to nepotřebuju, dopovídej. Ne, že třeba v tomhle je hrozně krásný Bitcoin, že tam jako lidi můžou spekulovat, jako co tím Satoshi myslel, ale vlastně je to úplně jedno, protože prostě máš tady ten kód a buď ho běžíš, nebo ho neběžíš, a nebo ho zkoušíš změnit. A to se mi hrozně líbilo, jak má Greenpeace tu kampaň za miliony dolary. Change the code. A tam na to ty programátoři říkají, tak to můžete, na to je tam je tlačítko, to se jmenuje fork, a uděláš kopy a změníš tam, co chceš. Otázka je jiná. Donuť lidi používat tu tvoji změnu. Mm-hmm. To by se neměl znamenat change the code, ale donuť lidi používat fork, který má vypnutý bezpečnostní algoritmy prostě. Jako, jo. A hned by to znělo úplně jinak, co chtějí. Mm-hmm. Když jako stát, to se asi shodneme, že stát produkuje velice špatné výsledky a většinou jakoby, to, co vyprodukuje, je úplně opak toho záměru. No. Když se tohle děje, a lidi jako mají možná už trošku nějakou intuici, že prostě co je státní je většinou takový jako docela na nic. No, ale nedokážu si vysvětlit proč, takže to je takový prostě jako kňourání na život. Ale jako mě přijde fascinující to, že lidi obdivují prostě ty státní monopoly a hrozně hanějí tu tržní konkurenci a mají to prostě úplně naopak otočený. Jako my tady vidíme jako 20. století totální jako fail všeho státního. Prostě byl obrovský pokus, jako no, uděláme to prostě státní. Ale oni vidějí naopak hrozný úspěch, jako, že nějak, oni vidějí ideologii, jako jo, ty musíš, abys pochopil, jak se chovají ostatní lidi, tak jako musíš se vžít do jejich kůže a pro hodně lidí to jako ta náruč je prostě to náruč toho státu, ty sliby, to je to, co oni chtějí, oni jim třeba kolikrát ani nejde o to. Pojď si do Ruska, když chceš pochopit stát, oni nemají co žrát, ale ten Putin jim říká, že jsou velký. Jako, to je jako, když hladíš kočku prostě, a když kočka přede, tak ty politici takhle hladějí ty lidi a ta kočka sice dva dny nejedla prostě, ale přede, protože jí někdo projevil trochu lásky, když ta láska je lež a falešná. Jo, ty, hele. Jako stát umí perfektně marketing. Když, nebo ještě líp. Když chceš pochopit, proč ty lidi ten stát tak žerou, snaž se hledat sám u sebe, kde ty jsi nikdy selhal. A zjistíš, že ty důvody, proč ty sám osobně selháváš u nějakých věcí, a jestli seš k sobě anest a díváš se na svůj život s odstupem, tak víš, že jsi selhal v mnoha věcech prostě, tak ty důvody, proč tam ty lidi žerou stát, jsou, to je selhání má úplně stejné příčiny. Nesoustředěnost, nepochopil jsem to, byl jsem smutnej, nebo jsem byl hamižnej. Najednou všechny ty hnusné vlastnosti kvůli těm lidem prostě podporují ten stát, zjistíš, že máš taky. Akorát všichni jsme, hele, představ, máme sklony jako lidi ten svět vysvětlovat pomocí slov, o kterých ani přesně nevíme, co ty slova znamenají, což toho moc jako nevysvětluje. Ale kdyby tady přistáli nějaký mimozemšťani nebo třeba Bůh a kouknul se na planetu, co on vidí? Co vidí Bůh? Vidí ho fůru chemických procesů. A tvoje chemické procesy způsobují, že jsi pravičák a někomu jinému chemické procesy způsobují, že je levičák. To, že koncept levice a pravice, to je nějak náš abstraktní koncept, ale když to rozebereš, tak zbydou nějaký chemické procesy, které tě jdou v hlavě. Jakou ty máš zásluhu na tom, že máš chemii v hlavě jinou než nikdo jiný? Žádnou. Takže s takovouhle pokorou musíš chápat všechny lidské omily, všechny lidské selhání, ale ty už chápeš je sám u sebe. Lidi si odpustí nebo neodpustí spoustu věcí a říkám, cesta k tomu pochopit ostatní je pochopit sám sebe. Aspoň u mě to takhle funguje. Proč ty lidi jsou zlí, proč ty lidi jsou hloupí, proč ty lidi jsou dobrý, tak všechno to funguje úplně. Oni mají trošku jiný chemický nastavení než já. My tady máme takový divný, jako že se poměřujeme s nějakou jednotnou laťkou, ale každý tu laťku máme jinou, protože každý máme jiný chemický nastavení. Odmysli si všechny ty abstraktní pojmy a zjistíš, že celá planeta Země je prostě nějaká obrovská chemická součinina, na kterou pálí prostě slunce, zvyšuje komplexitu,
což způsobuje, že máme 30 různých kafíček. Rozumíš? A 10 tisíc shitcoinů. Jo, prostě. Jo, 20. Tak... 20 tisíc shitcoinů, ano. Tak asi takhle bych to, jako bych si chtěl brát to filozoficky, tak to můžu... Jo. Ne filozoficky, fyzicky, fyzicky. No, jako na druhou stranu já věřím, že lidi mají svobodnou vůli a že jako ty se nerodíš s nějakým nastavením a s nějakou predestinací. Rodíš se chemicky, ta svobodná vůle není nic jiného než chemka v mozku. Ale a s tím se samozřejmě rodíš. Ale to dělá člověka člověkem. To, že prostě může ten svůj život měnit jako na základě nějakého svého rozhodnutí. Vysvětluj to dětem v vědečkovém ústavu. Změní se. To je jako velice menšinová část společnosti. Ne, všichni jsme postižený tím tak či onak. Ale jo. Ale tak samozřejmě já jsem nejvíc tyhle jako myslitel a propagátor svobodné vůle a zodpovědnosti a bitcoinu a pravičák a všechno možný a racionální uvažující člověk. O to víc mám pokoru vůči tomu, že prostě chemie v hlavě. Já mám známou, která dělá v nějakém ústavu, kde jsou ty nejpostiženější děti. Říká, já tam 25 let, říká, že za tu dobu, co tam dělá, jsou tam čím dál se tam dostávají děti čím dál tím horších stavů, protože ta medicína dokáže udržet děti, kteří by dávno umřeli, takže má tam nějaký dvojčata, kterým říká satančata. A miluje tu práci, stará se o ně. A jestli někdo je bitcoiner, nebo shitcoiner, nebo satanče, prostě... je jenom chemie v mozku, na kterou nemáš absolutně žádnou vládu. To, co o čem mluvíš, ty je něco jiného. To je o tom, dostal jsem karty, jak s nima budu hrát. Já mluvím o tom, jaký karty dostaneš. Když dostaneš hodně špatný karty, tak máš smůlu. Ale když dostaneš karty, tak můžeš hrát lepší, horší hru. Víš, že prostě, když budeš dělat s svým životem to a to, tak to se to zlepší, když prostě to vzdáš, řekneš a nazdar, maňána, tak prostě půjdeš dolů. To nic ale nemění na tom, že máš prostě nějaký... Jasně, chápu. Většina lidí ale má takový poměrně průměrný karty a pak záleží hodně na tom, jak to hrajou. A z průměrných karet se dá hrát výborná hra. Přesně. A někdo dostane superový karty a celý to prostě prohraje. Mm-hmm. Tak to je, no. Tak to jsme se teda dostali daleko od Bitcoinu. Jo. A teďka to chci vrátit trošku na zem. Jo. Protože jako do takového praktičná. Jak dlouho mluvíme už? To už docela hodinu 40 asi. Jo, hustý. Přes hodinu a půl. Hustý. Jsme v půlce. Hele, ty jsi psal nedávno o hypotékách. To je jako teďka obrovský téma, který prostě strašně lidi budou zajímat. Takže poslouchejte. Tak a já tě ocituju. Úroky pod inflací jsou sprostá zlodějna, která je ale legální, protože ji provozuje stát. Jediný důvod, proč lidi neberou do rukou vidle a pochodně, je ten, že ten mechanismus nevidí a nechápou. Tak, konec citace. A komentář. Ta zlatá éra hypoték, kdy jsme si mohli půjčovat, nebo my si pořád můžeme půjčovat jako pod inflací, teďka máme největší negativní úrok, co jsme kdy měli v historii České republiky. Ale hypotéky už nebudou asi za 1,5%. Pokud se jako udrží to nastavení monetární politiky, za pět asi teď, tak budou za 5, možná za 10. Ty jsi psal, kdyby to samozřejmě mělo držet krok s inflací, tak můžeme mít hypotéky za 20% třeba. To bylo vtipný, no. To by bylo jako masivní a bylo hezký, jak jsi spočítal, kolik by si zaplatil na úrocích, že by si přeplatil. Já jsem to počítal na vlastní hypotéce. Na vlastní hypotéce to bylo. No. Platím 21 tisíc, kdyby pro lidi, co to neslyšeli, to mělo odpovídat, jako kdyby ta úroková sazba měla odpovídat reální inflaci, tak platím 60-70 tisíc. To je velká změna. No a řekněme, že tohle se, asi se to nestane úplně naplno, že by byly jako 20%, ale k 10% hypotékám bychom se teoreticky mohli dostat, i když budou pořád negativní, tak jako nominálně to pro lidi bude prostě strašně moc. Zvlášť protože jim s tou inflací jim neporostou mzdy. Přesně, nerostou mzdy, no. Bude inflace, ale mzdy se budou držet. Najednou teďka všichni najednou teďka ztrácíme, protože málo komu se valorizuje mzda. Když, o 15% ročně. Jenom zaměstnancům České národní banky. Pozdravuju vás, jste fakt zmrdi, protože tohle je fakt velká zmrdárna, že si tisknete prostě peníze. A ještě si vyjednáte, že vaše mzdy se budou prostě zvedat o inflaci, kterou vy máte hlídat. To je neuvěřitelná svinárna. Doufám, že schoříte v České národní bance. Ano. Chtěl jsem říct něco horšího, ale nic horšího mě napadlo. V pekle, což je to samé. No, jako v monetárním pekle, který jste udělali, je to fakt jako, oni to podle mě nejspíš jako stáhnou, ale je to fakt hrozný. Jako... Jo. No, jenže problém je, že lidi nebudou obvinovat jako stát, když budou hypotéky za 10%. Oni budou obvinovat banky, developery, protože developery, pompují... nevím. No,
Tak, ale ty jsou vždycky obviňovaný. No. Majitele bytů, který samozřejmě, když ti porostou hypotéky, tak ti porostou i nájmy, že jo? To je prostě dvě strany stejný mince. Jasně. Takže, a co bude dělat potom jako stát? Stát se to bude snažit zachránit. Hodí to na někoho jiného, jako obvykle. Takže bude prostě zdaňovat, zvýší se daň z nemovitosti třeba. Já myslím, že to bude něco takového, jakože bude to... Jako to udělal Orbán, už v té situaci byl s hypotékama. Maďaři dlužili hrozně velké částky v zahraničních měnách a najednou se jim to vyskočilo a on ty banky znárodnil prostě. Hmm. A je to takový jako harem heb v tom v tajemným synu, Egyptěnu Synuetovi. Harem heb, jak tam kropil ty obchodníky, říkal, já vám půlku seberu, stejně vím, že se na tom vyděláte. Takže ten stát ty banky zařízne, ale stejně jim zase něco hodí, aby jako nenechal zhnout. Takže to bude takový furt stále dokola, prostě chudí budou platit bohatým. Janošík na ruby. Jako ubíjející, strašně pesimistický. Je to děje to méně, než to bylo a lidi neumírají na takové nemoce, takže se jako, když se odhlídnu, odzoomuju, tak se to jako zlepšuje, když zazoomuju, tak jsem samozřejmě s odporem dívám na to, jak ty lidi se zcela zbytečně ubližujou, ale dělo se to jako vždycky prostě. Jako, no, prostě fura, tady v této zemi žijou stovky tisíc lidí, kteří nepracují. A jenom díky státu, tečka. No tak, protože to jsou státní úředníci. To bych takhle neřekl úplně jednoduše. To jsou lidi, kteří jsou na státě jako ani nechodí do práce. A jako spousta státních úředníků dělá, já bych to nerad takhle personifikoval, protože spousta z nich dělá prostě jako něco, co někdo dělat musí. Uh-huh. A nikdo v tom daném systému to nedělá. A je to důležitý prostě. Jo, ale a jsou za to blbě zaplacený. A navíc jsou ještě označovaný od lidí jako já za parazity. Ale proto bych to nerad jako personalizoval. Já říkám, ten systém, který tu máme, způsobuje, že tu strašné množství lidí, to už nemusí být úředníci, to jsou firmy napojené na státní zakázky, prostě, jsou banks 3 prostě. Jako stovky tisíc lidí fakticky nepracují a nechají se táhnout a živit. Mm. A ty lidi, ty je živí, o tom kolikrát ani nevědí prostě. Teď nevím, jestli jim to mám vůbec říkat, aby nebyli nasraný, ale oni na to přijdou sami. Oni to podvědomě stejně cítějí. Fura lidí je nespokojená a jen to nedokáže artikulovat. Prostě jsou nasraný, nevědí na co. Jo. No. Jenom vědí, že jsou nasraný. Jako no. Ty jsi mi doporučil hezký téma, kdyby jsme všichni byli anarchisti, co pak se státem? No ano. A jak teda nejlíp odstátňovat tu společnost? No to je krásný téma. No. Nebo to jsou vlastně dvě témata. Nejdřív, jak se tam dostat, jak nejlíp odstátňovat tu společnost a potom, nebo je to vlastně to samé, jako když jsme teda řekněme, že jsme všichni anarchisti, že to jako teďka po tom podcastu pochopíme, ano. A co budeme dělat? A to je přesně ono, co budeme dělat. Takhle stojí otázka, o tom jsme se měli bavit od začátku, prostě nebo udělat nějaký jiný podcast. To je něco, o čem by se lidi svobodomyslní měli jako bavit. Co dělat? A... jsou různé možnosti. Tak vlastně i ten podcast je způsob, vlastně, že lidem se snažíme předávat nějaké informace o nových penězích, které souvisejí s nějak ekonomií prostě a tak dále. Tak se snažíme vzbudit zájem, že jo. Ne, jako tady máš knížku, přečti si to prostě jako, a pak přijď. už to máš přečtený. Třeba na stránce 345. No ne. Tak dlouhý to není. No, Mises Hayek má tisíce stran a Mises taky, to je neučtení. Já jsem to třeba nikde přečet celý, já jsem naštěstí tak chytrej, že jsem to pochopil, aniž bych to celý přečet, ale nikdy bych měl, třeba jsem to špatně pochopil. ne, to si nemyslím, ale říkám, jako není třeba mít načtený opravdu všechny klasiky, páčtek, neučtení, prostě taky by jiná doba, jinak se vyjadřujou. Attention span, náš daleko kratší, prostě nedokážeme se soustředit. Otázka. Jako 95% společnosti to nikdy nepřečte a i kdyby to jako nějak A přitom 99% společností, což já si právě testuju na taxikářích, hospodinkách, servírkách v restauracích, prostě kam chodím pravidelně, mám s nima navázaný nějaký vztah, mají mě tam rádi, bavíme se, tak já pak zkouším prostě tu ekonomii vysvětlit nějakým úplně polopatickým způsobem a oni to celkem dobře chápou, ale stejně tak celkem dobře chápou třeba jak se jmenou ty bílý čáry? Chemtrails. Říkám, super, jsem to vysvětlil, ale on by tak stejně pochopil možná i ty chemtrails. Ne, to si dělám prdel, nechci jako z nikoho schazovat. Myslím si, že je způsob, jak vysvětlovat ekonomii. A vlastně a taková ta otázka, když ty řekneš, OK, zrušíme stát, jako a první, kdo bude stavět dálnice? A my samozřejmě jsme v modelu,
tý, že my víme, že dálnice nestaví stát, ale firmy, co staví dálnice, že jo, tý otázka, kdo to platí. Mm-hmm. A jsme schopni v tom frameworku uvažovat, ale foradí si řekne, počkej, ale když zrušíme stát do skutečně teď bude stavit ty dálnice a chce ti jména. Pepa, Eva, tady ten člověk. A není to špatně. Proto já vlastně všechny, když chci jakoby trolit sám sebe, nebo trolit anarchisty, lidi mýho smýšlení, tak je trolím OK. Tak jsme, což nějak nespochybňuje myšlenku anarchie, jenom ukazuje, že to není kompletní informace. Dostatečně nějak kompletní k tomu, aby jsme viděli, co dělat. Říkám OK. Všichni jsme anarchisti, co teď uděláme? Tak máme tu nějaký stát, zrušíme daně hned, mm-hmm. Co budeme dělat s těma důchodcema? Jak přejdeme z toho stavu A do toho stavu B? Uděláme super revoluci, uděláme jenom jeden zákon, že danit je zlo a bude se za to střílet, vyzbrojíme sousedy zbraněma, začneme pěstovat prostě zeleninu na zahradě a zalévat to močůvkou prostě, nebo co budeme dělat prostě, jo? A kdykoliv se někdo jakoby odchýlí od nějakého mainstreamového myšlení, tak jako nějaká ovečka dost často zbloudí k nějakým píčovinám prostě, ať už je to je sekta, nebo prostě konspirační teorie, prostě, nebo nějaká ruská propaganda a tak dále. A je hrozně, a to se děje anarchokapitalistům, mm-hmm. Takže prostě já si myslím, že každý, kdo byl ve svobodné straně svobodný, ví, co to znamená prostě debil příznivce svobody prostě, to je ještě větší zlostnat levičák prostě, jo, protože on říká, první věc je, že musíme prodat to Národní divadlo. Rozumíš? A hned potom všechny silnice prodáme tomu, kdo dá nejvíc, takže Číně. A prostě rozumíš, a jaderná elektrárna, to je porušení non-aggression principle, takže to něco takového prostě najednou, ta krásná teorie se má rozpadnout do té hnusné praxe, která by se třeba lidem vůbec nelíbila, prostě, jo. Takže, a to, proto já se ptám, co bychom dělali, kdybychom všichni byli od teďka anarchisti, co bychom dělali? A tak jedna z cest, kterou jako můj oblíbený trolling, jsou asignativní daně, třeba 10% daní, můžeš rozhodnout, jestli půjdou spíš na dotace nebo na důchody. Mm. Jo, a kdo chce dávat peníze Agrofertu, ať je dává. A kdo si myslí, že by 10% jeho daní mělo jít spíš na důchody, že má rád starý lidi, tak třeba takhle do toho vnášíš svobodu. To je jedna věc. A je to taková simulace hodně špatná trhu. No. Jenomže jako takže každý programátor víš, že když máš refaktorovat systém zaběhu, složitý, tak to nikdy nemůžeš udělat tak, že to vypneš. Ty nemůžeš vypnout společnost. Nechceš vypnout společnost. Mm-hmm. Protože bys vypnul i to, co nefunkčního, nějak funguje. Nechceš vypnout ze dne na den sociální pojištění, prostě protože prostě by si ty lidi v chaos uvedl. Jo, jako jedeš fakt, my jsme v situaci, jeden v autě a musíme ten motor opravovat za běhu. Mm-hmm. To je prostě to. A to si neznamená, že to není možný, jenom je to těžký prostě. A spousta věcí se dá přeprogramovat za běhu, třeba Facebook, sociální síť, nebo se xkrát vyměnil celý, přestože a furt jede. Jak to funguje? Udělá se nějaká paralelní část, tak se postupně migruje data, pak se to vypne, udělá se něco nového. A z tohoto my musíme jako dělat se státem. Musíme ho postupně vypínat, postupně přivádět víc a víc svobody. Až na konci, když ten stát zmizí, tak už to nikoho nebude trápit, protože daně budou jedna koruna. Ale třeba reálně se tady to neděje, že jo? No ne, je to vůbec, protože se o tom nebavíme a v něčem se to třeba maličko děje, ale reálně ten stát prostě bobtná, možná to jako nezvrátí, možná se to zhroutí prostě, ale možná my jsme jako anarchisti, jako ta nadace. Četl si Isaac Asimov nadace? Jasně, jo, před rokem. No, my jsme prostě ta nadace, která prostě na těch rozvalinách musí zkrátit tu dobu temna z 30 tisíc let na tisíc. Uh-huh. To je krásná myšlenka. To je super. Jo, protože a já jsem fakt doufal, že ten Apple to natočí hezky a natočil takovou srágoru, že to nemá obdoby prostě. Scenaristika je mrtvá prostě, jako naprosto hezký. A teďka nějaký nový film, jako nadace? Apple nacpal hromadu prachu, udělal seriál nadace. Jo, jako Apple. Firma Apple. Hmm. Hromadu prachu, je to fakt výpravný, super herci, super natočený, ale ten příběh je, že by si vsteky roztrhal podšívku prostě. Vůbec to není o té nadaci, je to úplně dementní prostě. Jako no. Škoda, velký promarněná příležitost, ale ta kniha je dobrá a ukazuje to, co my jsme jako anarchisti měli dělat. Tak vlastně to, že my připravujeme svět na nový peníze, Bitcoin, to je jedna z cest, to je taková forma nadace, to zcela určitě jako je, ale pak zcela jako prakticky my chceme vytáhnout engagement lidí, jako aby je ten stát bavil, to studování toho státu bavilo jako nás.
Aby z toho neměli tu nekonečnou frustraci, že to je díra na peníze, generátor korupce, prostě to jsou generátor špatných zpráv, jako čím se naseru dneska, si otevřu noviny, prostě, bože, to je hrůza, tak už mám dost, prostě, tak to je prostě stát a my musíme vědět, proč ten stát je takový, jako, jaký je, že součástí toho je velký odpuštění. Ty musíš odpustit lidem, co se chovají špatně, protože musíš pochopit, proč to dělají. Proč jsem vysledoval tu chemikálii. Prostě já svým způsobem chápu i Putina. Prostě. Je to produkt svý doby. Ano, bohužel. Ne, prostě. Ne. Je to jako jo. Jsem si vzpomněl na Rosenberga, Paul Rosenberg. Co to je? To je takový filozof právě, který jako taky anarchista, jezdí sem do Prahy na Hackers kongresy vždycky, napsal The Lodging of the Wayfaring Man. Je to taková prostě právě o přechodu jako v anarchistickou společnost. A ten právě říkal, já jsem se ptal, jako, co když se ty státy budou hroutit a oni budou mít prostě možnost jako zvrátit to jako přechodem na nějakou totalitu nebo prostě nějakým vyhlazením jako většiny populace a tak dále. On říkal, v té době bude na čase, aby se prostě bitcoineři sebrali a uplatili je. Ne ano, jako, aby je zabili, ale aby je prostě uplatili a aby pro ně bylo ekonomicky výhodnější prostě odstoupit. To je otázka, já znám z fůru lidí, o kterých si myslím, že jsou asi jako hodně bohatý, ale oni to nějak neutrácejí, protože jsou jako saturovaný tím, co dělají a tak dále z Bitcoinu. A já si myslím, že oni se to šetří na to, až bude potřeba prostě udělat nějaký, adoptovat milion důchodců nebo něco takového prostě. Jako příprava na hroutící se stát, to je jako zcela jednoznačně, jako určitě. A to pozor, to není nějaký jako hnutí prepres prostě, jako že bychom stavili nějaký bunkry. Ne, ale musíme stavit instituce. Musíme prostě budovat nějaký, ten stát se nám asi zachránit jako nepodaří, on jako nějak zmutuje prostě, že jo, jako pochybu, že i to Německo, které vypadalo, že prostě jako přestane se zadlužovat, tak teďka střih 100 miliard prostě na zbraně a já jsem pro. Já jsem nejvíc anarchista, ale já jsem rád, že oni dají 100 miliard na zbraně. I když mě se někdo jiný říkal, no vyzbrojovat Němce, nevím. Taky bych bylo potom. Že pak budeme mít prostě nějaký ekofašistickou armádu, prostě, která celá vznikla jenom kvůli tomu, že zbrojili proti Putinovi. Nevíš nic, rozumíš prostě. Ale nedohlídneme taky daleko. Každopádně ta otázka, co bychom všichni dělali, já teďka jsem kroužil, protože jsem vysvětloval, proč si vlastně pokládám jako tu nejtěžší otázku. What next? Co dál? Jsem anarchista, chápu to, rozumím ekonomii, vím, proč se lidi, jak se lidi chovají, už ten systém dokážu nějak predikovat, vím, co se bude dít s penězma, vím, že ten stát v podstatě hníje, že vlastně ani nemá dost síly na to, aby rušil ty zákony prostě, jo, že to má nějakou vnitřní dynamiku, to samý prostě Rusko taky někam došlo do nějakého tektonického zlomu společenského, nás to čeká taky prostě pozdějíc, bude se to projevovat jinak, asi méně agresivnějíc, určitě méně agresivnějíc. Ale teďka úplně krásná filozofická otázka, co se všema těma státníma podnikama, komu patří? Komu patří? Patří občanům nebo patří? Komu patří? Komu patří Karlův most? Komu patří Pražský hrad? Patří občanům Pražský hrad? No, když se tam skupují do jelního výkopu, příkopu a nepustí tě tam. Vytáhni ústavu, řekni, že máš nárok, prostě Pražský hrad, zdrojem moci občani a ten policajt se ti vysměje v nejlepším případě. Jo? Nepatří, protože nemáš. Aby ti něco patřilo, tak s tím musíš mít možnost nakládat. Tomu se říká panství nad věcí. A občani nevlastní stát, stát vlastní občany. Ty lidi s tím státem nakládají jenom velmi málo skrze tu demokracii, ale přitom by to šlo hrozně jednoduše. Pražský hrad je krásný příklad. Prezidenta přestěhovat jinam, protože ten Pražský hrad je obrovský a francouzský prezident taky nebydlí ve Versailles. Mm-hmm. Prostě. Je to úředník, ten prezident nemá. Teď se Pražský hrad je obrovská LDNka prostě pro zlýho debila. Jo, prostě úplně prostě parodie, ale Zeman by měl být prostě nějakým úřadu, prostě úředník. A ten Pražský hrad by se měl změnit na akciovku a každý občan České republiky by měl dostat jednu akci. A měl by začít vykonávat svý akcionářský práva. To znamená, že nejspíš si myslím, že by se z Pražského hradu udělal obrovský hotel pro vesničany. Aby každý z České republiky dopřejde do města, měl hezký hotel, ale kdyby si ty lidi odhlasovali, že to má být hotel pro turisty, nebo že se to má prodat, tak je to už problém těch akcionářů.
Rozumíš? A ty ale, mě teď... To je myšlenka jako kuponové privatizace z 90. let. Až na ten rozdíl, že v kuponové privatizaci syns nemohl dostat jednu akci od každého podniku. To znamená, že tam výhodu měli ty, co měli věděli, co má nějakou hodnotu a co ne. Jo. Prostě. Kdežto tady bych opravdu chtěl, aby každý dostal jednu akci od všeho, ale nemůžem to dělat hned, můžeme to dělat akorát po částech a já bych chtěl udělat engagement lidí, že bych začal tím Pražským hradem a udělal bych z toho prostě krásný hotel, komerční hotel prostě s nějakýma příznivýma cenama prostě pro Čechy, aby každý, kdo přijede prostě do nebydlí v Praze, věděl, že týden v roce má levný bydlení v centru Prahy na Hezkých a může se tam oddávat prostě nějakým. Prostě, že se pěkný zahrady jsou tam, jako procházet se tam, jaký takový jakože, jak se říká, lázně prostě, nebo něco takového. Třeba, ale ve výsledku bych takhle chtěl všechny státní podniky rozdat akcie. My je nemůžeme prodat. Kdybychom ty státní podniky chtěli prodávat, skoupí to cizí stát nebo Agrofert. Nebo to skoupí zmrdí, kteří ještě jsou bohatý díky státu, prostě třeba lidi z akcie, třeba vedení ČEZu, že by to skoupilo. To by byli přesně lidi, co dostali miliony na odměnách. Jak takový ten, co tomu ČEZu šéfoval nejdřív. Martin, ten dostal úplně absurdní stovky milionů. Stovky milionů, jen kvůli tomu, že sociální blbí neumějí napsat smlouvu prostě. Takže ten člověk, a on to není asi hajzl, ale vzal si to prostě, že jo, prostě, jako tak by bylo divný, kdyby to vracel, protože by lidi začali zkoumat, proč to vlastně nechce, že jo. Takže on to musel vzít. Ale je to spravedlivý, aby tenhle ten jeden člověk prostě dostal stovky milionů za nic, prostě. Navíc on tam skupřadně nic nedělá, že jo. Jako, dělají všichni za něj. Takže spravedlivě, jak nahradit ty škody, které ten stát způsobuje, je postupně ten stát odbourávat prostě tak, že dělat z toho akciovky, dávat akcie lidem a dělat, aby si to nemůžeš udělat všechno najednou, protože bys lidi zaplavil prostě, byla by ta kuponovka prostě. Oni by totiž nemohli vykonávat akcionářský práva ve všech podnicích najednou, takže by tam bylo spousta nepřátelských převzetí, jo, prostě sviňáren. Ale můžeš to dávkovat, můžeš jim to jakoby pouštět a o tom si myslím, že bychom se měli bavit. A bylo by to super, protože lidi najednou by prostě získali moc. A to je to, co ty lidi chtějí hrozně moc. A není to špatně, také jsme jako lidi nastavený, že chcem moc. Jo. Ale to se nikdy nestane. To on koncentruje stát prostě. Ale je tady ten plán jako vydání jako akcí každému občanovi, ten je prostě nereálný. Proč bys to nebyl stát? Jak to uděláš? Normálně vytisnu akce, rozdám jim, řeknu jste akcionáři, nazdar. Ale v ústavě je napsáno, že moc pochází z lidu, prostě nazdar. Já provedl jsem divokou privatizaci. Tak to zkus, no. Na to budu se těšit. Já se dělám legraci, ale když Saša Úlová obsadili kliniku, tak si mi levičáci, tak si mi říkal, vy jste provedli divokou privatizaci. Na mě to je trošku jako ostrý, ale v zásadě nejsem proti. Byl nevyužívaný. Oni argumentovali tím, že tu kliniku nikdo nevyužívá. Tak tam půjdou bydlet. A já říkám, tak takhle se privatizovala většina státu, jako bylo to v zásadě pro dobrou věc, no, jako není to správný. Správný by bylo, aby každý občan dostal stejný podíl, ale když to ty občani nechtějí, tak si, a vlastně někdo jiný, kdo jsem já, abych jim v tom bránil, prostě. Jako, přijde mi jako realističtější minimalizovat dopady jako státu a rozkladu státu, třeba skrze to, že nebudou penze za 20-30 let, budováním těch alternativních institucí. Tím, že prostě tady budujeme teda ty nestátní peníze a že postupem času přijdou jako další instituce třeba, který díky tomu, že prostě number go up, my budeme bohatší a máme tady to přesvědčení, tak budeme budovat prostě nějaký alternativní instituce. Obávám, že s těma penězma, s těma důchodama konkrétně to bude tak, že, a Babiš už to ví, že majorita volební síly budou důchodci, kteří si prostě prosadí ty vysoké důchody, protože si to prostě budou mít tu sílu majoritu a že nás čeká gerontokracie a že třeba budou zavírat hranice pro mladý lidi, nebo rozumíš prostě. No, jo, pro ten Babiš tak to strašně jde po starých lidech, takže oni ty důchody možná nebudou malý, oni budou pěkně vysoký, ale všichni budou příšerně chudí prostě, protože se budou dotovat, prostě platit ze všeho, to se klidně může stát. No. A jediný způsob, jak se tomu bránit, je mít prostě peníze, které ti nemůže nikdo tak snadno konfiskovat a tím se vracíme k Bitcoinu. Proč je Bitcoin anarchie? Protože lidem dává svobodu v tom nejcennějším. Měřeno finančně, co mají. No ale tady vidíš, jak je důležitý to soukromí v Bitcoinu. Protože ten stát jako bude chtít brát, kde to jde, a to bude hodně v Bitcoinu,
A jakmile prostě ten stát bude vědět, že máš tady prostě bambilion bitcoinů. To je pravda, ale kdyby ten bitcoin byl úplně privátní v začátku, tak ho prostě tak ho zakážou rovnou. Tak to bude trestný. Já neříkám jako soukromí na té protokolové úrovni, jako nedělejme z toho Monero, ale nebo to, jak se chováme my jako jednotlivci. No, budou nějaký, to soukromí by si měl dbát prostě. Jo, já jsem obecně jako ne úplně zodpovědný člověk v nějakých, nějakých věcech, takže možná si to beru, jako, možná bych měl, nechci tady. Ať si to každý zařídí. Jako určitě lidem vyrábím bitcoinery z lidí a samozřejmě Trezor a devil mi vysvětluju, jak uchovávat klíče a nenechávat peníze na burzách a tak dále. Takže oni dostávají jako info ode mě, ale nezakazuji jim KYC prostě, protože si myslím, že těch bitcoinerů bude tolik, že jich bude hodně, jako že, už, že jich bude tolik, že... Jo, jako jo, asi bude bod zlomu, kdy už bude politicky neprůchodný jako bojovat proti bitcoinu. Všichni jsou namočení v tom. Konfiskovat bitcoin. Což je přesně způsob, jak se rozpadl komunismus v Česku, že prostě všichni už chtěli to západní zboží. Prostě všichni byli naočkovaní tím virem svobody. Jo, ale mezi tím může být jako docela nepříjemná přechodná fáze. To je furt něco nepříjemného. Jaký je život, je furt, furt něco nepříjemného. Hele, máme tu dotazy nějaký od čtenářů? Jako máme. Částečně už jsme to zodpověděli, ale úplná jako klasika na anarchokapitalismus. Kdo by se postaral o nemocné, kteří nemají peníze? Kdo by se postaral o sirotky, za které nikdo kromě státní kasy nezaplatí? Jak by mělo fungovat trestní právo a kdo ho bude vynucovat? Kdo to bude platit? Jak by se měly řešit trestné činy, kterých by bez státu a policie vznikalo obrovské množství? Kdybych já byl cynický, tak bych řekl, že se o ně nebude starat nikdo, stejně jako se o ně nestará teďka. Kdo se o ně stará teďka? Mm-hmm. Jakou máš, jo, prostě... A tím, že šoupneš jako do ústavu, se o ně nepostaráš. No, schňou v LDNC, prostě, jo. Kdo se postará o ty mrtví lidi? Jako oni se není jako důchod, kdo se o ně postará, jako ten důchod, to je jako nějaký starání se, prostě, jako jo. No, není, ty lidi si myslejí, že ten stát se o ně stará daleko víc, než on se o ně stará. Mm-hmm. A odpovědět měl opět, kdo se o ně postará, tak říkám, kdo bude chtít. Jo. A já samozřejmě nejsem cynik. Já myslím, že celou dobu, jak jsem mluvil předtím tady, že jsem mluvil o tom zavádění té anarchie, že to gro a to největší jako wisdom, ta moudrost anarchokapitalismu je právě, že ten systém rozumíš, tomu systému rozumíš natolik dobře, aby si nezačal jako první krok, že prodáš Národní divadlo Číňanům. Uh-huh. Nebo nějakou blbost prostě. Uh-huh. Jo. Musíš ten mechanismus toho státu dobře znát, musíš říkat, k čemu vedou různý opatření. A samozřejmě já třeba říkám, že pro mě není problém ani tak povinný platění pojištění, jako zdravotní, že je povinný, jako co, jak se utrácí. Mm-hmm. To znamená, že kdybych, jako první krok by určitě nebyl, že bych zrušil pojištění, protože není pro mě takový problém, prostě, že se to musí platit, 99% lidí to bude platit, jako problém toho, jak se s tím nakládá přes ten monopolní systém. Z toho samého důvodu pro mě, ať říkám, že daně jsou krádež, nejsou primárním problém to, že lidi měsíčně něco platí, ale co se s tím pak děje. Protože všichni budou prostě měsíčně platíš popelnice, telefon, stát a tak dále. Každý produktivní člověk měsíčně něco platí a v tom není problém, aby ses vyvázal a neplatil vůbec nic. To jako když se stěhuješ někam jinam, tak změníš prostě subscription. Ale ten problém je, co se s tím pak děje. Jo, to je velký problém. To znamená, že třeba nerušil bych jakoby... V školství bych zrušil ministerstvo školství, ale aby si každý platil školu sám, bych jako první krok nedělal, protože by ty lidi, by to byl takový chaos a tolik zlých řečí a oni tu myšlenku tolik nemají tolik rádi, aby to byli schopni akceptovat, tak bych zavedl vouchery na vzdělání. Každý by dostal voucher na vzdělání, prostě tady by mohl uplatnit u jakýkoliv chtěl instituce. Což hrozně hezky popisuje profesor Šíma, že my vlastně můžeme jakoby ten socialismus dělat finančníma transferama a my bohužel co k tomu, když děláme, že znárodňujeme celá odvětví. Umrtvujeme znárodněním celá odvětví. Ne, my to nemusíme znárodňovat, stačí, když ten socialismus, který lidi chtějí, protože si myslí, že to je lepší, budeme vynucovat pomocí finančních transferů. I tak to bude mnohem svobodnější společnost, než společnost, kde jsou finanční transfery a pak ještě znárodnění odvětví. No tak bylo by dobré navrátit aspoň nějaký jako feedback mechanismy do toho celého procesu. Ano. Jako, že...
Prostě neadresní daně, neadresní sociální zdravotní pojištění. Neadresní dávky hlavně, že jo? Dávky, proč dávat obědy všem dětem, když chudých je třeba 5%, jo? Proč dávat prostě... A třeba UBI jako je úplně opačný, to je úplně ještě to horší. Jako. Co? UBI. Universal Basic Income. To je v podstatě ta aktuální myšlenka dovedená jako do úplně nejdebilnějšího důsledku, co můžeš mít. Ano. Dávejme i to, to těm, i co nepotřebujou. Cože? No tak OK, tak my budeme používat znucovací aparát státu, aby jsme OK, pomohli těm potřebným, ale proč máme pomáhat těm nepotřebným? A třeba brněnská intelektuální klika Kašpárek a spolky na to řekne, protože to je důstojný. A říkám, a není lepší, jako není lepší třeba, že tomu, že to potřebuje, pak dáme víc? Ne, musí to všechno, všechno všem. A proto tady jsme a proto se o tom bavíme, protože to prostě musíme musíme to prostě rozklížit. A zase já se můžu smát jim, že to nechápou, ale sám já nechápu furt jiných věcí, takže co jsme si, to jsme si, aby to takhle nevypadlo, že si někomu směju, oni se asi jako rozumí jiným věcem. Že jo, no, ale pořád jako z mýho pohledu, já vím, že nezměním ten státní sociální systém, že ty důchody prostě budou ty almužny a jako je to ten slow moving train crash, který prostě jako vidíme, chápeme, ale nezastavíme. Jo, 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 jo. Já to říkám potápějící se Titanic. No. Můžeš tam hrát kapela, můžeš dělat všechno možné, ono se to potápí prostě a potápí se to. To je hezká metafora, protože jako my musíme budovat ty záchranné lodičky a říkat lidem, tady jsou ty záchranné lodičky. Což je celá podstata mýho působení veřejného, je, říkám, jako, že označuju a ukazuju prstem na věci, které si myslím, že prostě si lidi zbytečně ubližují. Uh-huh. Začalo to programování, kde jsem jako propagoval nějaké jako věci, o kterých jsem si myslel, že jsou dobrý. Kolikrát jsem se třeba i pletl, ale myslím, že ve velké většině jsem jako pravdu měl. A pak se to postupně přesunulo do ekonomie, kde vlastně jako snažím se jako debullshitovat, prostě říkám, poukazovat, no kolikrát stačí nemlčet, to je důležitý prostě a říct, a to už nedělejte, to není dobrý prostě. A já to fura lidí, je to vtipný, že vlastně také jsem vychoval, mám pocit jako maximalisty v Česku. Jakože jsem, tehdy v roce 2018 mě to prostě krutě štvalo, tak jsem se vnutil do paralelní polis, udělal jsem tam přednášku, pak jsem na to zapomněl, o 3-4 roky později najednou mě nějaký lidi zvou do prostě různých jako talk show, říkám, proč prostě, ale vtipný, mě pozvali někam do nějakého. A já říkal, proč ten člověk na mě v 5 letech vzpomněl, protože jsem mu před 5 lety poradil, aby si koupil Bitcoin. On to fakt udělal, nadspal toho 100 000, zbohatnul a po 5 letech si na mě vzpomněl a pozval mě tam, to bylo moc vtipný. Hezky. Ty jsi dřív měl myšlenku adopce důchodců nebo něco takového, že jo? Adopce důchodců? Nebylo to něco takového, nebo nějakou apku, jako že by si prostě chtěl... Ne, protože já to jsem je ta... všechno chtěl dělat, já jsem všechno chtěl dělat přes apku a mě říkal jsem adopce důchodců na letní škole Mises institutu, že prostě že lidi si budou moc vybrat. Jako, ale ono, taková apka už je, ale ne pro důchodce, ale pro děti. Jmenuje se to Patron dětí. A tam jsou jako velmi zpracovaný příběhy dětí, které prostě by potřebujou a stát se o ně nepostaral. To je přesně to, když mi říkáš, kdo se postará o děti, tak ti na Patron dětí a tam uvidíš jeden příšerný příběh za druhým a nikdo se o ně nestará. Ty svou otázkou jenom dokazuješ, že vůbec nevíš, co ten stát dělá. Ten stát a navzdory tomu, že má tisíce miliard, tak tady prostě Břeťa nemá narovnátka prostě nebo něco takového, protože to prostě z těch dávek se nepokryje. Jo, takže u adopce dětí už existuje jmenuje to Patron dětí a já jsem tehdy spekuloval, že by to mohlo být jako adopce důchodců, protože důchodci to jsou v podstatě takový děti. A když nikoho nemají, tak jsou to strašně smutný příběhy prostě. A jim by stačilo to, co státní úředník propálí s prstem v prdeli za minutu prostě, 10 milionů za prošlý prostě, já nevím, lékárničky a je SRP, se mu to úplně jedno, to by tady strašně pomohlo. Mm-hmm. A ten stát je strašně tupej nástroj a ty lidi nejsou schopni uvažovat oni, jo, první pravidlo ekonomie je, věci jsou vzácný. První pravidlo státu, dáme všechno všem, popřít první pravidlo ekonomie. Když jsem mluvil o adopci důchodců, tak jsem to myslel jako, že jsem si představoval, že ze státu udělám jako nějakou apku, což teďka chtějí prostě, chtějí piráti nějak jako, ať to dělají, je to důležitý. Já furt říkám, že perestrojka byl nutný a nevyhnutelný krok v dekonstrukci Sovětského svazu. A to, jo, že on prostě řekl,
zavedeme perestrojku, uděláme to takový lidský, soudruzy, a ono se to celý rozpadlo. A bylo dobře, že to rozpadlo prostě. Takže to byla ta evoluce. Starý odešlo. Bohužel na těch zbytcích vyrostl nový Putin prostě, bohužel. Ale měli jsme 20 let na to, aby jsme se mohli jako... No, neudělali jsme skoro nic. Ale to je jiná story. Ale řeknu ti vtipnou věc. Když jsem chtěl udělat apku pro stát, tak jsem si řekl, že jako první věc by měla být apka, kde by bylo vidět všechno, co ten stát ti jako poskytuje. Jak říkal jeden slovenský básník, ještě nemáš tolko tužeb, kolik stát poskytl ti služeb. A nevěděl jsem, kde sebrat data toho, co ten stát vlastně těm lidem všechno nabízí. Tak jsem se vnutil na hackathon jedný ze dvou nejlepších českých institucí. Jedna je Nejvyšší správní soud, ten má teďka na 10 let, to je skoro jak ústavní soud, a má teďka na 10 let šéfa normálně anarchistu. Jo. Už tomu u něho nemůžu odvat, tak už to můžu říct. Karel Šimka, on je velmi vzdělaný ekonomicky, píše věci, po kterých bych se podepsal. To je hustý člověk. A je tam na 10 let a toho prostě neodpářou, takže prostě jako super. A druhá taková instituce česká, která jako hodně krutí stát, je Nejvyšší kontrolní úřad, který sice vede socan, ale podstata jeho práce z něj v podstatě udělala pravičáka, protože to, co dělá ten Nejvyšší kontrolní úřad, jak kontroluje, jak funguje stát, to je takže žíravá kritika prostě. Jo. To je prostě, a to je jako kdyby to psal nějaký anarchokapitalista. A já jsem, oni měli hackathon, a já jsem se na ten hackathon nutil a chtěl jsem tam, dávali nějaký datový listříky, a já jsem chtěl seznam všech státních organizací. Všechno, co ten stát má, abych udělal nějaký můj projekt Wikipedie státu. Aby jsme skutečně věděli, že máme úřad pro vzdělávání a dokonce máme institut pro další vzdělávání, který se teďka sloučili do nového národního pedagogického institutu. Oni mají takovou obsesi, že cítějí, že lidi ten stát nemají rádi, tak používají slovo máš národní dopravce, národní pedagogický institut, nic než národní, prostě nic než národ. No, tak, protože máme národní divadlo, národní muzeum. Nemáme státní divadlo, vlastně. Nemáme státní muzeum, tak to musí být národ, když nevím, co to je, národ prostě nějakých půliční směsky, jsou ty Češi jsou takový voříšci Evropy prostě, že jo. Tak geneticky to je to nejlepší, že? No, možná jo, ale zase vsteká, že jo, ho, tak. Ale co jsem chtěl říct, chtěl jsem udělat encyklopedii všeho, abych věděl, co ten stát vlastně všechno je. A ten, jak on se jmenuje, prezident Nejvyššího kontrolního úřadu. Naprosto netuším. Ale to dobrý týpek, který ho zvolili znova, jako dělá to poctivě. V rámci toho, co ten stát je, tohle je vysoko nad kvalitou jiných. Jo. A on mi řekl, že no, to bychom taky rádi věděli, tady to v Česku nikdo neví. Protože tady každá obec si může založit firmu, která je vlastněná státem, a ta firma má ještě další. A tam ty politici uklízejí všechny ty známí prostě. Jo. A tady fakticky nikdo neví, kdybychom chtěli privatizovat stát jako anarchisti, tak my nevíme, co ten stát je. Dopravní podnik je firma vlastněná státem. A ten Nejvyšší kontrolní úřad vidí jenom na ty ministerstva, úřady a... má omezený nějaký počet, takže chodí jenom tam, kde nejvíc prostě. A to kontroluje. Ani ne, jestli to k něčemu je. Oni kontrolují, jestli to jenom dělají tak, jak říkají, že to dělají. Mm-hmm. A ani tak to nedělají. To je strašný bordel. No a pak je tady strašné množství prostě těch firm vlastněný. To samé jako jsme byli v Rusku prostě. Jako, tam ty oligarchové tváří se to jako kapitalismus, ale je to státní kapitalismus. Ve středověku se tomu říkalo léno. Mm-hmm. Že ti prostě panovník přidělil nějaký lidi a dneska vlastně ten stát úplně stejným způsobem prostě přiděluje prostě ty státní firmy různý a fakt tady stovky tisíc lidí tady žijou, nepracujou a jsou živení na tom obrovském parazitickém systému. Mm. Já jsem ho chtěl jenom zmapovat a dozvěděl jsem se, že od Kala se jmenuje, od Miroslava Kaly z Nejvyššího kontrolního úřadu, že to ani nikdo neví, co to všechno je, neví. A ani ten rozpočet nikdo prostě nerozplete, protože tam máš prostě položka ostatní výdaje 3 miliardy. Nedojdeš prostě, jako jo, nedojdeš. A když dojdeš, tak dojdeš na nějaký papír, který stejně neodpovídá realitě. Kamarád dělal, spravoval majetek v nějakým státním úřadu a říkal, že prostě se to kontrolovalo tak, že se lidi dívali do katastru, jestli to v tom katastru je. A že tam jednou se sebral a jel se tam podívat a tam byl nějaký, že to nebyla ani noha, ale 5 let za to platil elektřinu. Takže my ani nemáme encyklopedii státu, takže my se musíme bavit o tom státu, aby jsme věděli, co je, všechny ty jakože udělat, nasadit státu
lidskou tvář, jako se nasazovala lidská tvář socialismu. To je OK, to je perestrojka, aby lidi věděli, s čím mají tu čest, aby věděli, aby mi nekladli debilní otázky, jako a kdo zbaví svět veškerého utrpení a zla, když ne stát? Prostě, cože? Co prostě jako... Mně kladu, to je přesně otázka, a kdo bude stavět silnice, když stát staví silnice v Česku? Jako... A třeba ani nechcem silnice, třeba chcem jako letadla prostě, že jo, jako, jo, prostě v Polsku třeba silnice nějak stát ještě jako staví, ale to taky nevím, jestli jich nestavil daleko víc, jako České je fakt extrémně tragický, jo, ale to oni ti pokládají otázky, kdo spasí veškerý lidstvo, když nebude stát, a cokoliv jim odpovíš je prostě jejich selhání, protože bys musel nabídnout ještě lepší ideu, ale ty jim tu jejich ideu propichuješ, prostě říkáš, to, co si vy myslíte, to není realita, to jsou vaše sny a halucinace. A já na to tady můžu v tom mluvit hodiny a hodiny a celý to rozkrýt a vysvětlit. Prostě a líp se budeme, když se zbavíme té halucinace. Ale jako kdybych měl Severokorejci odpovědět na otázku, kdo nám zvýší příděl jídla, když ne Kim? Jo? Nebo bys měl Rusovi říct, kdo denacifikuje Ukrajinu, když ne Putin? Jako... A samozřejmě tak se nesmíš divit, že jakákoliv odpověď, co jim dáš, ty lidi neuspokojí, ale některý lidi zaujme a když je necháš dostatečně dlouho se ptát, tak oni v těch svých otázkách sami pak začnou se vyvstávat takový, že vlastně to není tak úplně dobrý, vlastně to je úplně na píču, vlastně jako víš, že najednou začnou, jako když jako dítě poprvé odkryje prostě kámen na zahradě a ty se tam to hemží prostě, jako že jo. Tak oni, a předtím to byl krásný kámen a pak to, a teď to je ten stát a oni to odkryjou a teď to ví, jak tam hemžej ty úředníci, kteří se slučujou ústavy prostě a kteří se stejně jmenujou, ty vole, prostě, nebo máme výzkumný ústav prostě, který jako produkuje ty statistiky o tom, kolik se v Česku vyzbírá borůvek prostě, že jo. Ale kdo to chce, prostě jako jo. Tak a takovýhle věci. A to samozřejmě není velká část státu, ale dementní a smutný, že v tom státu je fůra jako poctivých lidí, kteří musí pracovat prostě v blázinci, jako. V blázinci. To jsou doslova ty lidi, jsou blázni prostě, jako. Takže těžký, no. A děláš teďka na nějakém projektu, který by teda jako takhle prakticky něco rozkrýval nebo se snažil něco změnit? Protože jsi měl jako dřív jako hodně takovýchhle nápadů. Nic nikam nevedlo teda. Dovol. Na všem jsem se hodně naučil. Jo, tak jasně. Jako měl jsem nějaký nápady. Já jsem mu Ether, jako většině jsem dělal jako do-it-yourself website creator, aby si lidi mohli dělat vlastní weby. Na prvním jsem vyhořel, druhý koupil Seznam, třetí jsem si chtěl udělat po svým a nakonec jsem došel k tomu, že to je nesmírně konkurenční odvětví, kam jsou firmy z infinite source of money, kde vůbec nemůžu dělat žádný competition, takže jsem jako... Ale naučil jsem se jako furu věcí, mohl jsem si hrát, to bylo super. A teď dělám poslední... Minulý rok jsem chtěl udělat sociální síť pro sdílení věcí mezi lidma. Mm-hmm. Aby lidi si mohli sdílet, jako opravdový sharing. Jo. Každý má doma hromadu krámů, který... A ne jako s úplně cizíma lidma, protože to nebude nikdo chtít dělat, protože prostě ti to rozbije, ztratí všechno. Ale aby lidi mohli sdílet ty věci, co mají se sousedama, se známýma. Proč máme všichni sekačku, když ji použijeme jednou za týden? Proč máme všichni Karcher čistič teraz, když prostě ho použijeme jednou za rok? Až budeš mít terasu někdy, tak terasa se musí čistit. Příště uděláme podcast na téma vybírat dřeva na terasu. Všechno na té zahradě jsem dělal dvakrát. Poprvé špatně. A chtěl jsem dělat sociální síť Land and Borrow a asi ji ještě udělám, mám výborný loga, ale v průběhu té sociální sítě jsem vlastně jako přišel na to, že jsem to naprogramoval, jedna věc je to naprogramovat, ale pak jsem první věc, na kterou jsem přišel, když jsem to doprogramoval, je, že musí to být end-to-end šifrovaný. To znamená, že já nechci jako provozovatel sociální sítě vědět, co si lidi půjčují mezi sebou, chodila by za mnou furt policie. No go. Takže jsem to udělal end-to-end šifrovaný. A druhá věc byla, že já chci, aby ta sociální síť fungovala i offline. Abych si tam prostě ty věci mohl půjčovat, i když nemáme. Což naprostá většina softwaru, co používáme, nefunguje offline, protože ty data nejsou v tvým zařízení, ty data nevlastníš a každá aplikace Facebook, Twitter ti jenom otvírá okýnko do nějakých vlastních dat. Teď seš daní za to, že to je zadarmo, je, že to je nepoužitelný, nebo že seš vydaný na milost a nemilost. Držej tě pod krkem, nebo ještě spíš držej tě za koule. Můžou tě digitálně vymazat prostě. I omylem prostě, chybou. A
chtít něco po Twitter nebo Facebook podpoře, tak útočit s banánem v ruce na blázinec. Nonsense. Já jsem si udělal apku, která se jmenovala Body White Fun, a Twitter mi to udělal, jsem proto Twitter účet, jako cvičení s váhou vlastního těla. Jasně. Body White Fun, a Twitter mi to vyhodnotil jako fat shaming. Já mám legraci slušných lidí, algoritmus. Protože to byla apka na cvičení, ty vole. A varovali mi, že když vytvořím ještě jeden účet takovýhle pro zesměšňování lidí, tak prostě mi zrušej moje účty. Můžeš mít až k jednomu e-mailu až pět nicknameů. Já mám jenom dva a teď nemůžu vytvořit žádný další. Prostě na hovno. Prostě jsme jako opravdu to, jak se jako pracuje s datama, je dementní. Data, jak ty jako člověk produkuješ, máš rozprostřený v datových silech. Říkáš tomu datový sila. Část máš u Facebooku, část máš u Google, část máš vůbec nevíš kde prostě, část máš někde. A přitom ty jako člověk od malička generuješ data, který chceš mít u sebe a těm firmám a státním institucím jenom poskytovat přístup. Lékařský operace, historie nákupů, faktury prostě, moje poznámky, můj kalendář, všechno mají být osobní data. Tuhle tu ideu jsem nevymyslel já, nebo respektive vymyslel jsem ji a pak jsem zjistil, že ji vymyslel taky Timber Lee, autor www. Na starý kolena vymyslel takový projekt, který se nazývá SolidPod, a je to vlastně jako, že máš doma nějakou krabici, prostě jako diskový pole, prostě, kde máš svoje vlastní data. Ale myšlenka dobrá, implementace dost jakoby nepoužitelná, není tam žádná jako incentiva, aby se to jako používalo, proti většinu lidem to je jedno, že to mají tak dále. A já, když jsem programoval tu svoji sociální síť, tak jsem nastudoval, objevil koncept Local First Application, a to je, že máš data u sebe, ve svých devicech. A cloud používáš pouze na synchronizaci a backup, přičemž ten cloud vůbec neví, co tam teče. Což plně... Tak, anonymně. A stejně jako Bitcoin ti umožnil být svojí vlastní bankou a na 12 slov máš všechny svoje peníze, tak v mém konceptu, projektem, který se nazývá Evolu, seš svým vlastním cloudem a veškerý své data máš na 12 slov. Používám stejný mnemonik. Žádná registrace, žádný e-mail. Prostě, když chceš někam zabackupovat do někam, tak z těch 12 slov vygeneruješ nějaký unikátní ID a tam potom si to jako uložíš, ale dekodovat to můžeš pouze tím svým mnemonikem, tím klíčem. Ani nemůžeš používat centrální službu. Můžeš si to synchronizovat. Je to open source u sebe. Nemusíš to ani jako ukládat k jinému, páč to máš na různých devices. V devicech spadne ti telefon do záchodu, tak koupíš nový telefon, přetáhneš z tabletu. Prostě bejt pánem svých dat, a na tohle to já teďka dělám JavaScriptový framework, který kombinuje několik různých prostě věcí, které k tomu jsou nutné. SQLite, fascinující databáze, neuvěřitelná věc. Netušil jsem, že to je takhle kulervoucí databáze. To je projekt, který dělá snad dva lidi, mají úplně strašné stránky, a ta databáze je nejrozšířenější databáze na světě s přehledem. V každém telefonu SQLite má desítky instancí. Apple iOS je postavený na SQLite. Jsou v pračkách, letadlech, letadlových lodích, prostě. To C-čková, minimalistická, super rychlá, super perfektně napsaná databáze, úplně open source. A já jsem ji pomocí jednoho projektu překlopil do prohlížeče. Takže můžeš mít prostě prohlížečovou apku. Dodal jsem k tomu šifrování, to samé, jako má ProtonMail, OpenPGP. Přidal jsem k tomu mnemonik z Bitcoinu, 12 slov. Přidal jsem k tomu CRDT synchronizační layer, to je takový protokol pro synchronizaci dat bez mergeů, aby si mohl na tom stavit jakýkoliv aplikace. Představ si signál, znáš, je pro messaging, a já jsem udělal něco jako signál, ale pro aplikační vývoj. A vlastně chci to zveřejnit někdy během měsíce, dvou, až prostě nastane čas. Teď píšu, už to funguje, teď píšu dokumentaci a dělám web a takové věci. A pak chci vydělávat na tom, že budu poskytovat hosting, ale budu jako poskytovat i nějaký implementační rady, podpory, a vlastně vznikat úplně nový typ softwaru, který dneska neexistuje, anebo když existuje, tak nemá moc velkou trakci, protože udělat bez frameworku, udělat je to dost těžký. Jo, takže já vlastně chci dělat ekosystém distribuovaných APEK, kde data vlastně uživatelé jsou end-to-end šifrovaný a ty seš pánem, vrátit suverenitu nad tvýma datama. Nechceš svoje faktury, aby je fakturuje chat. Nechceš svoje tvůj kalendář, aby na to někdo viděl. Zajímavý je, to je vtipný, už končím, že jsem tu myšlenku probíral s kamarádem, který je hodně dobrý programátor a dělá v Apple na Siri.
Čech, Vojta Jína. A on mi říká, no, to jsme... Znáš Vojtu Jínu? No, znám jeho bráchu Hinka a Vojtu jsem potkal v Miami. Jo, Vojtu jsem znal ještě předtím, když jsem jezdíval programovat do San Franciska a pak jsem potkal Hinka v obrácení, se tak doplňuju. A celou dobu to bylo tak, že Vojta má tu víc cool práci a teď má víc cool práci Hinek, protože dělá prostě Satoshi Labs, to je zrubomba. A když jsem mu popsal, co chci dělat, tak on řekl, to popsal, jak funguje Apple. Až na to, že to není open source. Apple je jediná firma, která šifruje. Po který teda vím ve velkým, že šifruje kalendáře, šifruje e-maily, aby oni na to nemohli, protože oni to neprodávají, protože oni prodávají hardware, na tom vydělávají, takže oni to nemusí dělat na rozdíl od Facebooku nebo Googleu, který kdyby to šifrovat nemůže, protože pak by nemohl na to cílovat reklamu. Oni neprodávají reklamu. Je to super, ale je to closed source. Jo. Takže já vlastně chci udělat open source Apple ekosystém, protože ten druh aplikací, který vlastně to je teďka moje, jako tím přemýšlím, o tom přemýšlím nejvíc, víc prostě než o anarchii Bitcoinu, což je můj koníček, ale už po dlouhou dobu moc novýho se v tom neděje. Velice rád bych zprivatizoval Česko tím, že bych ze všech státních organizací udělal firmy a lidem rozdal akcie. Bohužel, jak jsem říkal, ani Kala z NKU neví, co všechno státu patří. Prostě to není nikde napsaný. Prostě není. No to je hezký cypherpunk a název je Evolu. Evolu. Evolu, jo. A už máš nějaký web nebo něco? Mám, ale není ještě vůbec. Okay. Pro lidi to nebude teďka zajímavý, protože to je nástroj pro vývojáře. Mm-hmm. Já teprve potom, já musím dát nástroj pro vývojáře, abych pak si mohl nabrat vývojáře, který to zajímá a společně jsme mohli dělat na vlastní sociální síti, která bude na tomhle tom postavená. Bude to prostě nadstavba nad SQLite, CRDT, synchronizací a backupem. Jo. A budou tam nad tím super aplikace. A jak to propojit s Bitcoinem, nevím. Páč to Land and Borrow, to je vlastně Land B, země B. Land, půjčit, borrow, půjčit a půjčit si. To je vlastně Land B, takže jsem měl takovou myšlenku, že to nadspou Bitcoin, ale nějak jsem to tam zatím, asi tam nějaký bude placení Lightningem třeba, to je ortogonální věc, to jako ortogonální. No tak hlavně tam nedělej žádný vlastní shitcoin. A to jsem chtěl oznámit všem zájemcům tady, že zítra spouštím Steidacoin. Je to skvělá věc, nemůžete, jako kdo jiný rozumí shitcoinu víc než já? Stop. No ne, nebudu dělat žádný shitcoin ani náhodou. Super, ale jsem na to zvědavý. No. A jako třeba nějaký, ty nechceš jít třeba za výsíčkama nebo takhle? Já chci člověče jít za bitcoinerama, protože tohle, jestli vydělali prachy na bitcoinech a nevědí, co s nima. Jako asi bych šel za výsíčkama taky, ale ty musíš mít nějaký mentální propojení s lidma. Tak si můžeš udělat na BTC Pay Server fundraising kampaň. Já zatím pálím brutálně svoje bitcoinové úspory. Je to teda strašný, že jsem spál jako spoustu bitcoinových úspor, ale nouzí netrpím a myslím si, že se mi podaří, jako se to podaří, podobná cesta jako Trezor. Že až něco budu mít, tak to lidem ukážu, budu chtít nějaký prachy za něco, abych to nabootstrapoval a co nejméně cizích prachů, protože si myslím, že ta synchronizace mě bude platit dostatečně a že dokud nebudu vědět, za co ty prachy utratit, tak hele, to je těžký signál, je taky, já totiž ani nevím, jestli mám dělat jako firmu, nebo jako signál taky není firma, signál je jako, a oni by lidi nechtěli, aby signál byla firma. Z nějakého, a přitom já bych chtěl, aby signál jako ten protokol, co je, byl firma, ale je to nějaká, oni dostali 50 milionů dolarů, prostě. Ale protože to nadace, tak to má jakože na vývoj, tak tam jakože něco dělají, ale ten týpek v podstatě celého toho klienta naprogramoval sám v Androidu, prostě ještě před pár lety vývoj všechno programoval sám a protože těch 50 mega si vzít nemůže, protože může mít tam nějaký plat v té nadaci, tak prostě ho to asi přestalo bavit a odešel dělat něco jiného. A od koho dostali 50? Od donorů různých. Jo. Signál dostal 50 milionů dolarů prostě od různých donorů na to, že měl hezkou myšlenku. Jo. Takže z toho můžu udělat taky. To je věc, kterou třeba vůbec nevím, jestli VC, venture kapitalisti nebo organizace. Teď jsem půjdu fokus na to, abych hlavně udělal release prostě a fungovalo to. Jasně. No, jinak díky, že zmiňuješ Trezor, protože to mně taky přijde hrozně krásný, že byli schopni si udržet tu nezávislost. Prostě nikdy žádný externí financování, 100% firmy, prostě vlastně slash a steak jako do dneška. To se nevidí tak často. No. Nevidí, ale oni se vzali peníze, že jo? Já jsem si taky koupil za jeden bitcoin Trezor. Takže oni jako oni neměli velký institucionální donory, ale měli spoustu drobných malých. No, klienty, zákazníky.
Jasně, byl tam ten původní fundraising, kde jsi jako koupil prostě... Předprodej, bude něco děláme a my vám to předprodejem, takže jako kdybych potřeboval teďka peníze, tak asi, ale já už prostě za měsíc by mi to, za měsíc, dva by mělo to nějak fungovat a pak už můžu rovnou prodávat tu službu samotnou, jako synchronizaci a backup, takže by nemělo být problém. Ale jsem na to sám, jestli jste někdo dobrý programátor, který jako rozumíte k šifrování a kryptografii a javascriptovýmu stacku a máte rádi typy a funkcionální programování a chtěli byste mi pomoct s frameworkem, tak jsem otevřený všem prostě. Mm-hmm. Ale jestli ne, tak ne. Jo. Dobrý, díky. To je super, jako ten projekt se mi hrozně líbí, takže držím palce. A mám tady pár jako takových random otázek na konec. Ty jako sleduješ docela dost zprávy, že jo? A tu politiku, dění v politice, čteš noviny nebo prostě ty digitální noviny a tak. Já tohle nejsem schopný. Já prostě jako cíleně tenhle šum si nepouštím do života. Protože jak jsi říkal, to je prostě jenom čím se naseru dneska. A to já prostě tohle nechci dělat. Já to beru jako mentální cvičení, aby mi to nenasíralo a stejně mi to vždycky nasíralo. Ne. Jako jinak je to, musím být orientovaný. Jako nemůžu to vypustit. Já chci vědět, co se děje. Jako a neničí mě to, protože právě umím odpouštět. Ale mně přijde, že je to hrozný plevelení. Takhle, ke mně se dostane opravdu něco důležitého, třeba přes Twitter, přes ty účty, co sleduju, jako když se opravdu děje něco jako velkého, tak to k tobě nějak doteče vždycky. Akorát nemusíš to hledat jako ty žumpě. Stačí mi třeba, nevím, hodinu času dnešní času, ale já to beru jako relax, prokrastinaci, že to neberu jako práci a nemůžeš pracovat mentálně 16 hodin denně, nejde, vyhoříš prostě, musíš ten mozek potřebuje odpočinout a ten mozek odpočineš tak, že ho nepustíš na volnoběh a tak prostě jako pračlověk by si seděl v jeskyni a poslouchal, jak bylo, když lovili mamuty prostě a kdo šlápnul a na koho ten mamut šlápnul dneska a tak prostě čteš noviny, aby si věděl, znal ty aktéry. Ale třeba zajímavý v souvislosti s válkou na Ukrajině, kde já jsem najednou říkal, potřebuji co nejvíc informací. Mm-hmm. Já jsem seriózně zvažoval, že zbalím prostě a vezmu rodinu a odcestuju. Tak jsme se vyhecovali s kamarádem, který teda je v trošku jiný pozici, než já má, a jako vyděláno hodně. Tak on prostě mi říkal teď dva dny na to, hele, koupil jsem, on je na Slovensku, takže přímo u hranic, říkal, koupil jsem barák v Rakousku, říkám, to ti nestačí barák v Rakousku, když začne házet atomové zbraně. Tak se přestěhoval s celou rodinou do Dubaje. A já jsem si to zrovna zařídil zahradu a zrovna jsem tam dal tu terasu prostě a ty věci. A říkám, tak mám se zbalit a odjet? Nebo jako nevěděl jsem, fakt to férově řešil s otcem. Aha. Protože to bylo takové jako překvapení. To nikdo nečekal, že prostě to je takhle brutální, primitivní. Jako říkal, máme začít jako bombardovat Moskvu? Nebo jako, to prostě bylo jako šok. A to byl přesně ten šok, když si jako vnímal informace velmi, jako aspoň v mém případě, velmi neskresleně, jakože teď si myslím, že jsme všichni upadli do takového limbu, že ta Ukrajina přeci nějak to Rusko porazí a že slava Ukrajině, herojím slava, on to tak vůbec nemusí být. On prostě tomu začít, může mu začít, protože co se dá Hussein s atomovými zbraněma. Jak řekl nějaký ruský politik, jiný disident. To je Saddam Hussein s atomovými zbraněma, může tam začít kosit brutálně. Prostě, jo. A proč se mluví s tím informačním šumem, tak já jsem jako měl to, že bych četl všechny noviny a říkal jsem si, zajímalo by mě, co se o tom říká, jak tu válku hodnotějí fandové do armády. Jakože. Tak jsem si prošel pár českých serverů, našel jsem armádní noviny, diskuze o Ukrajině, první měsíc, dva měsíce, skvělá, nejsou to žádný prostě putinovci, nic takového, minimum trolů. Do dneška strávím třeba půl hodiny denně tím, že oni tam prostě informují se o těch útocích, který bych nemusel jako nutně zjišťovat, jestli nemusím vědět všechno, ale pořád si říkám, že jestli si pamatuješ, co se stalo, když ten Putin začal střílet na ten Kyjev, najednou byly plný dálnice, totálně zastavený. A on nakonec ten Kyjev jako nedosáhl, ale mohl. A stejně tak to neznamená, že je mrtvý prostě. Ten konflikt může kdykoliv vyeskalovat a já bych byl rád, kdybych si ty letenky pro tu svoji rodinu koupil mezi těma prvníma.
než abych potom spal auto a byl v těch a byl v těch zácpách. A to se klidně může stát, takže ten důvod prostě pro sleduju noviny je sebeobrana. Mm-hmm. Abych věděl, co mě čeká. Nejsem ten anarchista, který prostě salóní, který říká, to je nějaký volby, to je pod mým rozlišovacím, já jsem pro anarchii. Já jsem pro anarchii, právě proto sleduju ty noviny, právě proto sleduju ty volby. Protože on se to zdá, že mezi, není rozdíl mezi těma dozorcema, ale někteří ty dozorci jsou sadistický prasata a někteří jsou tam jenom omylem. Mm-hmm. Víš, prostě. No. A ty nechceš mít dozorce, který je sadistický prase, jako prostě Babiš. A všichni ty, ano, to jsou čistokrevní psychopati. Stačilo takhle málo a mohli jsme prostě jako být na Putinově straně. A teď ti řeknu ještě něco dalšího, proč čtu noviny. Kdyby tady vládnul Okamura s Babišem, tak bych se vůbec nedivil, kdyby prostě sem dojel tank a oni to okamžitě Putinovi předali. A mohli jsme být prostě v 68. Mohlo to tak být, proto čtu noviny. To prostě my to nemáme jistý. Jasně, jo jo. Tak, to je moje odpověď. Ale zároveň si říkal, že to je forma jako relaxace. Co dalšího děláš jako pro relaxaci? Hraju na kytaru, zpívám si k tomu. Když mám čas, ne tolik, jak bych chtěl. Mám to programování jako fakt neuvěřitelně vytěžující činnost, zvlášť, když prostě studuješ tolik věcí najednou. A málo čtu, čet jsem víc, snažím se hejbat na zahradě, body white fun, proto jsem si to udělal, ty sestavy, že jako teď kliky, teď prostě plank, teď prostě tohle. To je super. Jako na to nepotřebuješ nic. Jo, ta apka je fakt jednoduchoučká, magnetem dám telefon na zeď a on mi tady jenom běží prostě, teď dělej kliky, teď dělej tohle. Sam jsem si to naprogramoval, jsem si testoval, jako proto ten body white fun, testoval jsem si local first aplikaci, jak by to vypadalo. A občas jdu do divadla, protože všichni mý příbuzní jsou herci, nebo spisovatelé, nebo režiséři, nebo já nevím co. Tak tam občas musím, já jsem programátor. Jenom já jsem programátor. A co ještě dělám? Málo, no. Jsem doma, jsem v důchodu teďka asi 3 roky. Píšeš na Facebook. Píšu sračky na Facebook, abych si ulevil. Ale abych to sformuloval. Jo, baví mě to, mně to přijde jako, že to skládám a pak se na to podívám, říkám, teď to dává smysl, teď to pasuje a teď to nepasuje, takže jako hodně píšu na Facebook, pořád doufám, že za mě z toho někdo vydá knížku mých nejpovedenějších statusů, ale někdo se k tomu, co? Potřebuješ ghostwriter. Ne, ghostwriter, jako že to, já potřebuji jenom, aby to probral a dal dohromady za mě, aby to mělo. No, to je editor nebo ghostwriting. Něco takového bych chtěl, editor, to bych, no. Kdybyste někdo chtěl mi vydat nějaký výběr mých mouder, tak budu poctěn. Steigerwald best of. Já jsem dokonce udělal backup Facebooku, co se teda dostat ty data z Facebooku, bylo peklo. Mm. A na stejda.cz najdete mý statusy, které měly víc než 10 lajků za posledních vlastně 8 let. To bylo asi za 7 tisíc. Strašný. Straček jsem napsal. Ale líbí se mi ta forma. Krátká, předat myšlenku. Zabalitý. Je to delší než tweet, ale kratší než článek. Aby tam všechno bylo, vyjádřit to. To se mi líbí ta forma. To jako píšu hodně. No a mám jedno dítě, druhý dítě, kočku, kocoura. Postavil jsem si na zahradě dřevěný domeček, tam si programuju. Jo, to máš krásně. Já shitpostuju. Mezi rozkvetlá zahrada, já tam shitpostuju hezky. A to je to hnojivo, ty společenský debaty důležitý. A to je všechno, no. Chtěl bych dělat, měl jsem nějaký koníčky, který sežralo všechno programování, to strašný žrout času. Hele, posledních pár minut, protože všichni musíme potom někam běžet. Tak poslední 2 hodiny. Pane bože. No. Ty nejseš úplně přítel korporátu, že jo? Myslíš, no, jako měli by lidi, kteří dělají v tom korporátu, jako usilovat o to, jako za každou cenu prostě utíct a dělat jako něco jiného, ať už startup ne, nebo vlastně. Asi korporát, když funguje, tak je asi dobrý. Trezor je v podstatě taky korporát nějakým svým způsobem. A je to malý. Jako korporát beru něco, jako co má třeba 500 tisíc zaměstnanců a víc, jakože fakt prostě tak nemá asi šanci poznat ty lidi. Ale tak jako do toho kanclu, já jsem myslel, že do kanclu jako lidi chodit musí. Já jsem akorát, jako, ono to je dvouseční, když máš dobrý lidi, tak tam chodí, chceš rád, že jo. Já jsem prostě bohužel vždycky byl v nějakých firmách, kde jsem těm lidem všechno musel říkat 10krát a stejně to nechápali.
což je třeba můj problém, že jo, nevím, ale nebylo to, že by na sebe stačilo mrknout. Vždycky jsem si našel z celého kolektivu jednoho člověka a s tím jsem úplně perfektně komunikoval, ale jako v zásadě to prostě byly blbý musí, když je člověk obklopený lidma, se kterýma mu to vyhovuje, tak je úplně jedno, jestli to je korporát, nebo jestli to je to. Naprosto souhlasím. Jo. Takže to, jenom to, že jsem prostě v příšerných open spacech v korporátech a pak jsem jako školitel to objížděl a to jsem fakt prostě kolikrát ty programátory jako učil prostě jako asertivitě a sebedůvěře, aby si sebou nenechali vytírat prdele prostě, jako, že ponižovat se od nějakých, to jsou prostě, aby, je to, no prostě, velká firma, malej stát, no. Jo, ale divácký dotaz, jestli bys šel někdy do politiky? Ne, dokovať nebudu mít prostě hotovo u sebe a to hotovo mít nebudu ještě dlouho. Mám nějaký věci, které chci udělat mimo politiku, pak třeba jo, protože že přijdeš vaní, jedna potkáváš, furt jezdíš na výlety, potkáváš různý lidi, v podstatě nic neděláš, že jo, jak ten Sir Humphrey, jak se stane tím premiérem a říká, tak, ale vy nic neděláte jako premiéra, to máte ty ministry. Říká, ale já jsem myslel, že... Tak jako výhledově daleko, ne. Jasně. Ne. Dá se to dělat jinak, ale pozor, díky bohu za každého příčetného člověka, který tam je. Díky bohu za každého nesadistického dozorce. Yep. Jako díky bohu, pane bože, jako vůbec těma lidma nepohrdám. To je, jestli někdo jako anarchista tvrdí, že do politiky by neměl nikdo jít, tak je debil. Prostě není a dělá anarchii jenom ostudu prostě. Mm-hmm. Jo, to je jako prostě jsme ten systém zdědili, je to zbraň hromadního ničení a když si ji nevezmou dobrý lidi, tak si ji vezmou prostě svině prostě. Mm. Tak to bohužel je jako to s tím nic neuděláš prostě. Yep. Já bych na to teda ten žaludek nikde měl, ale jako obdivuju ty, co ho ano, mají a co je to úplně nesemele, no, což bohužel často se stává. Hodně lidí to semelo, že jo, jako a tak dále. I ve svobodných, no, třeba. Ty jsi docela velký fanda Pratchetta, že jo? No jo. Proč by lidi měli číst Pratchetta? Protože hodně lidí to považuje fantazie, za takovou, jako, že ta, za takovou tak prostě dětskou jako knížku. Tak hravý druh literatury, že každý by to měl jako zkusit. A bohužel, když to někomu jako nedojde, tak má třeba svoje jiný kvality jinde. A je to hrozně hezký, hravý. Jako, nevím, a v češtině? Já jsem četl v češtině, jsem ještě ani, to už je čtu 20 let, jsem v anglicky ani neuměl. A ten překlad je perfektní. Kantůrek byl mistr, Kantůrek byl výborný. A je to hrozně, to mě baví jako uvažovat o tom, co by kdyby a jak by to vypadalo. Ten svět je hrozně kouzelný v tom, že to je vlastně svět, ve kterém žijem, jenom jako s nějakým, nahlížený nějakým jiným směrem. Je to hrozně vtipný. To dobrá literatura. Nejsou všechny, jako, on kvalitativně na začátku byl takový lehoučký a pak šel vejš a vejš a vejš a jo. Myslím, že třeba Nadělat prachy, nebo ta to druhá. To je název knihy. No, Nadělat prachy a Zaslaná pošta. To už je prostě úplně politologický rozbor, prostě skrytá anarchie v tom, to je po bomba. Ten Lord Veterinary, to je hrozně hezký relax a hrozně dobrý, jako kouzelný. No. A jsou lidi, kterým prostě jako fantazie nic neřekne. Že oni se nepřečtou, ale to neznamená, že jsou debilní, že jo, prostě, jako. A jenom to prostě není pro každýho. Ať to jako. Jo, ale taky doporučuji, jako Země plocha je krásná. Nikdo nevnímá hudbu, nikdo nevnímá obraz, nikdo nevnímá text, nikdo nevnímá nic, nikdo vnímá všechno, prostě. Jo. Dobře, myšlenky na závěr, co by si lidi měli třeba přečíst, nebo poslechnout nějaký podcast, nebo kouknout na film, kromě Pratchetta teda. Hrozně se mi líbil The Man From Earth film, ten mě dostal. To mi přišlo tak kouzelný. Víš, o co go? Jo, jo. To je v podstatě divadlo, jako krásný komorní film. Ano, komorní. Pět lidí jenom sedí u krbu a baví se. A ten jeden z nich prostě něco jako je mi divný, proč nestárne. A on prostě řekne, že nestárne, že už je tady 5000 let. A oni se to snaží rozbít. Otázka mám, na všechno má odpověď. Prostě. A oni nevědí, jestli s nima manipuluje nebo ne. Hrozně hezký, krásně tam jako náboženství vysvětlení, to se mi líbilo, Man from Earth. Co asi lidem, buďte společenský, neseďte doma, jako já furt. Choďte na koncerty, na muziku, užívejte si to, než to tady všechno zmizí v nukleární apokalypse. Kdy přežijou jenom ty bitcoin mineři v Číně. No, nevím, jako... Nemám žádný rady, který bych lidem mohl dát. Jasně. Ne, ale to je hezký. Ten film mě zaujal, a ještě jeden mě zaujal teďka, sakra, co to bylo.
Top Gun. Ano, to je prostě nejvíc, tam je všechno prostě, v Top Gunu, Top Gun. Neviděl jsem, ale rád se na něj podívám. Jako. Asi se podívám i na ten původní, protože to nepamatuju vůbec. No, já taky, no. Ale možná v létě dám jako binge. Ale jak je to, tam, z toho je ta písnička Take my breath away, na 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 na. No jasně, Take asi my breath away, to bude Top Gun, no, jasně. To je dobrá muzika. Jo, tak díky, že jsi nám na závěr zpíval. Jo, jsou úplně kecané. Myslím, že ta délka je tak akorát. Prostě. Ale tak akorát. No. Akorát. Je to nejdelší díl. Dám si něco, sledujte mě na Twitteru. Určitě. Stejda. Tam mám programátorský Twitter, #JS, to nikoho nebude zajímat. Tam se řeší funkcionální programování. Velká věc. Stejda.cz, Stejda na Twitteru a samozřejmě na Facebooku Daniel Steigerwald. Tam prostě se bavím. Ano, ano. Sledujte a poslouchejte a přemýšlejte nad tím, co Dan říká. Tak. Tak jo, super, děkuji moc. Tak díky za pozvání. Díky za ten skvělý díl. Super. Vám děkuji za poslech, za sledování, takže to lajknujte, shareujte, subscribeujte a všechno, co se s tím dělá. Díky a zase příště. Čau. Čau, čau. Děkuji za poslech Stekuj.cz podcastu. Podcast je sponzorovaný firmou Trezor, trezor.io, hardwareové peněženky, dále firmou Brains, brains2i.com, těžba bitcoinu a provoz slashpoolu a také firmou biomasíčko.cz. Na stránkách biomasíčko.cz můžete zadat promokód STEKUJ a dostanete 10% na váš první nákup pořádného hovězího. Děkuji, sledujte mě na stekuj.cz na Instagramu, přihlašte se k odběru mého newsletteru a samozřejmě k odběru na kanálu YouTube stekuj.cz. Díky a zase příště.